vítám, dobrý den, to je krásný, já jsem se bál, že to bude korony a tady bude jako 4-5 lidí, který vyznamená za statečnost. Ale teď už bych to asi... Má teď nechále na začátku, já mám takovou popularizaci. Já jsem totiž knižky píšu, vydávám a občas i sám distribuju, takže jsem takový, tak já mravě nezvšenou budu. Takže jo, já si dovoluji vás tady uvítat v počtu, který jsme ani nepočítali, ještě teď jsme se půl hodiny bavili a přáli si, aby lidi přišli, protože pan Penta je do konce roku vyprodaný a všude vždycky sleduju jeho Facebook, kolik tam má lidí, tak jsem se bál, aby kolik neudělal ostudu a kolik ostudu neudělal, a já vám děkuju a doufám, že se budete dobře bavit. Já si vás vypomínám, nevíte. Nebojte se, já to nejenom na sociální sítě. Napíšu tam vzkaz Babišovi, že to jsou oni. Ale nefujte mě zezadu, aby tam nebyla ta pleška. No vidíte, jsem začal tak, aby jsme to trošku jakoby odlehčili, jo, tak já začnu trošku z jiného soudu, když jsem říkal o té plešce. Já poslední dobu hrozně rád chodím do kadeřnictví, protože tam způsobuju občas nějaký panický záchvaty ty kadeřnice, protože až ve finále, když vás ostříhají, že jo, tak vám ukážu zrcátkem takhle, když jste spokojený, když jste ostříhaný zezadu. A já vždycky vyjeknu, tak se to zvětšuje ta pleška. A ona první chvíli říká, že já jsem něco zkazil, protože jsem to dělal. A já ne, to je dobrý, to jsem zkazil já. Takže je mi 51 let. Asi jste, nejste tady někdo, kdo mě úplně nezná, ale řekneme nějaké ty základy. Novinařinu že vlastně dělám od svých mladých let studentských a naštěstí mě zastihla sametová revoluce v roce 1989 na pedagogické fakultě v Praze, protože já jsem sám nevěděl, co chci dělat, protože já jsem sobě pořád do toho ducha ty novinařiny ještě i předtím v té době, ale věděl jsem, že za komunismu nemůžu a nechci studovat žurnalistiku, protože bych se stal jenom hlásnou touhou jedné strany. Tak jsem říkal, na ty technické se dneska zjím oddám, hodím půl tam s kamarádama na pediák. No a mě to chytlo a když byla revoluce, tak jsem byl v tom víru dění a první, jako jeden z mála jsem si uvědomil, že díky tomu, jak já pocházím z Nymburka, což je tady kousek, že jo, a 50 km od Prahy, tak jsem si uvědomil ten propastný rozdíl mezi informovaností lidí v Praze v té době, v roce 89 a v těch regionech. Já říkám, no to musíme vylepovat plakáty a jezdit i do regionu. Takže jsem vždycky nasedl s kamarádama na vlak a pak jsme chodili týdne, když to nás nikdo neviděl, to rád jsme nějakou burcovali lidi. A mě to tak chytlo, že jsem úplně samovolně, jsem to v sobě nějak jako měl už dlouhou dobu, tak jsem spoluzakládal občanské fórum v Nymburce a stal jsem se samozvaným šéfredaktorem zpravodaje OF, tak a to jsem vlastně dělal všechno na 6 pár kolikama, který to tiskli na nějaký takový ty cyklostylový tiskárně. Takže to byl vlastně můj začátek a já jsem pak okamžitě, když jsem dokončil vysokou školu v roce 1991, tak jsem se přihlásil na inzerát, jsem našel v anonci tehdy, hledé redaktory. Já jsem tehdy neměl psát vůbec na stroji, protože to nebyla vlastně tehdy taková velká domena. Dneska už to bereme skoro jako běžnou věc, protože počítač má skoro každý, anebo vyťukáváme SMSky na mobilu, ale tehdy prostě najít písmenko na ty klávesnici byl pro mě problém. Takže já jsem se hrozně bál na to výběrové řízení. A nakonec jsem sebral tu odvahu. Možná jsem udělal dobře, protože jsem od toho nevstoupil. A co si pamatuju, tak jsem tam vstoupil do té místnosti, byl to konkurs na redaktora agentury ČTK. A vyšel jsem tam, ono pršelo, tak si pamatuju, že jsem měl vedle deštník do rohu. A teď jsem viděl takhle v druhé místnosti, jak byly otevřené dveře a tam se probíhalo to výběrové řízení, tak tam vidím u každého stolu psací stroje.
Ne, tak to ne. Tady se bude prostě vybírat podle času, jak kdo to rychle napíše tu zprávu. To končím to hudy. Tak jsem si doma zase bral věci a už jsem odcházel. A jedna mladá tajemnice ty redakce, tak jsem mě podíval a říkal, co bylo, teď kam jdete? A říkal, no já to zdávám, tady se bude asi nastrojit, že jo. To se naučíte, pojďte, nechte to. A normálně mě vlastně jako ona, to jsou ty střípky toho života, že vlastně ani nevíte, ale tahle ta dojemná malinká scéna mě vlastně nastartovala tu dráhu, protože já jsem u toho zůstal. Prý jsem byl nejlepší na tom výběrovém řízení, co do obsahu, ale nejhorší co do toho času, protože všechny už to je odezdávám vlastně 3 hodiny a já tam pořád tak v tím jedním prstem. Tak to je jenom trochu něco o mě. A to, že jsem z Nymburka, už víte. A já jsem právě s panem Kárníkem taky to rozebíral jednu věc, protože Kolín je hrozně zajímavé město. Pro mě je svým způsobem taková jako středobodem těch mých kaus, který vlastně dělám. A to z jednoho důvodu, zejména, je to z důvodu Františka Mrázka, protože to je motor, který ho zastřelil na jedný vrah 25. ledna 2006 a byl to považovaný za fakt jako jednoho z nejvlivnějších lidí z podsvětí a z té šedé ekonomiky České republiky. A on vlastně jak pocházel z Českého Brodu, což je nedaleko, tak jeho takový jako perimetr a vůbec jeho aktivity ještě v době listopadu, pardon, před listopadem 89, v té době vexlácké éry, tak bylo vlastně jako Českobrodsko, Kolínsko a pak vlastně z části a posléze už později úplně Praha jako taková. Tak to bylo vlastně pro něj taková jako polabská nížina, vlastně Praha to bylo prostě jeho domén. A tím pádem, jak zase mu zanechávalo ty stopy toho svého počínání, tak všude byly prostě buď to, bohužel, nějaké mrtvoly, nějaké oběti, nějakých vydírání nebo dalších trestných činů a také samozřejmě ekonomické kriminality. Já třeba ve svém rodném Nymburce, tak máme, jestli tam třeba občas jako zavítáte, tak to budete vidět, tam je u Labe, hnedka kousek od Kamenného mostu, je tam jediný, tak je tam starý mlyn, který se jmenuje Šafaříkův mlyn. A v době komunismu to bylo pod státem, ale protože to byl kdysi dávno soukromý, tak ho po roce 89 dostal restituci potomek těch šafaříků. A protože si s tím nevěděl rady, a najednou se tam zjevil nějaký František Mrázek a říkal, kamaráde, tohle by se dalo pěkně uchopit podnikatelsky, tak ho přesvědčil, aby mu zahrál bílýho koně v bankách. A že prostě na rekonstrukci a vybudování nového velkého objektu toho mlýna, tak se vytáhne, myslím, že z Komerční banky nebo z nějaké možná jiné banky, to bylo asi 32 milionů korun. A samozřejmě, co se stalo, to byly ty 90. leta, peníze se odčerpaly z banky na jakýsi projekt, v jehož zástavě byl právě tohle tam nemovitost, která byla hodně skákala a už špatná. Tak se ty peníze samozřejmě nevrátily. Jenže ten původní majitel, ten restituent, ten ty peníze neměl, protože on do toho byl naheftovaný jako BMW, takže ty peníze se schránili ty lidi okolo, dneska už vlastně můžu říct, 100% lidé okolo Františka Mrázka a František Mrázek. On takovýhle projektu nasypkal mnoho. To nebyl jenom ten jeden případ, který vám teď tady popisu, protože se to dotýká Nymburska. A já jsem chtěl říct, že vlastně všude zanechává stopy a pro mě to byla scenérie, která mi byla hrozně blízká, proto já jsem se možná i líp, než řada jiných mých vrstevníků kolegů investigativního veřejně, začal víc orientovat v tom, co vlastně on dělá, protože jsem věděl, jestli jsem dostal informaci, že jeho kořeny spadají taky do vazeb a podnikání s nějakým původním majitelem anebo vrchním číšníkem z motoristu, Hájenka, zkou se to jmenuje jinak, v Kerstu. Ohio, ano, děkuji. Tak jsem teďka věděl, jo, já to mám vlastně za dvěma rohy, takže prostě jsem vyjel a hnedka jsem se tam pobavil s těmi lidmi a našel jsem ty svět. Kdybych si tak uvědomil, kdybych já nebyl v Nymburce, neznal to tady ty reálie a nebylo to tam všechno blízký a pocházel bych třeba z Frýdku místku, tak bych jako úplně asi ten drive jako takový neměl. Ale co jsem chtěl říct, proč jsem vlastně začal mluvit o tom, že já jsem v
tom roce 90, jak jsem začínal tak jako mladíček a ještě vlastně byl student vysoké školy, tak jsem byl hrozně nadšený a byl jsem takový jako v elánu. A nějakým způsobem jsem se sem dostal do Kolína na nějaké jednání, možná to bylo pod hlavičkou Občanského fóra, s jedním člověkem, který se jmenoval Soukup. A to vám asi něco říká, že? Křestní jméno je? A to byl vlastně můj předvoj, aniž by to on tušil, aniž bych to vlastně tušil já v té době. A já si pak zpětně, ono to je totiž jako, když pak já jsem, já nevím, kolem roku 2000, kolem roku 2002 a dále, jsem dělal v té kauzi okolo Mrázka, už jsem viděl, co je zač a jaký nebezpečí to je. Tak se takhle problesklo v hlavě to, co já jsem zažil takhle s tím Soukupem někdy v roce 90 nebo 91 v rámci toho Občanského fóra. A já jsem s ním konzultoval po vydávání toho svého nimburského zpravodaje. Říkal jsem mu, co by bylo tak dobrý tam dávat jako za témata. Tak. A já jsem měl v sobě takový ty, už tu vyšetřovatelskou touhu. A chtěl jsem nám říkat, no musím ho taky plnit na těch zločincích a tak. A všiml jsem si, vy tady máte skvělý ten seriál, kde ty chobotníci různě ještě z dob komunismu. Válka policej. Válka policej, to děkuju. A on se nějak podíval a říkal, no hele kolego, jestli si chceš uchovat zdraví, tak jde o to, co to je, to je fakt nebezpečné. Ale vy o tom píšete a žijete. On říká, no, byly různý chvíle, kdy jsem málem nežil. Tak to chci o mamotu něco takového neříkat. A vlastně jsem si uvědomil, že on měl velkou pravdu. A on vlastně i díky tomu regionálnímu zázemí tady vlastně Kolínu a tím pádem, jak tady působil ten Mrázek, tak na ty zkušenosti vlastně stejný. Takže velká podsta, Kolín. Tak proto. A samozřejmě, vlastně Kolín je taky hrozně důležitý. Máme Rudého Zemana. Já jsem strávil nad bádáním jeho osobnosti jako mnoho let. Ten intenzivní pocit, že bych o něm měl napsat knihu, ten vlastně přišel až s tím, když jsem začal mapovat a dávat dohromady žlutou knížku o Babišovi. A dokončil jsem je v roce 2017. Tak já jsem viděl pak, že samozřejmě, že už dokončím to bádání a skončí to taky knihou. Netušil jsem, že tlustí červenou Rudý Zeman. Ale to bádání prostě bylo dlouhodobý, to neznamená. V mém případě investigativního novináře to není tak, že bych se usmyslel, že teď začnu dělat na tyhle ty osobnosti a rok nebo dva ho budu sledovat, analyzovat a tak dále a vydám knižku. Ono to tak není, já pracuji vlastně v normálním běžném novinářském životě a samozřejmě dlouhodobě léta letoucí po nějakých jako hlavních tématech. A pak když cítím, že už je to téma, buď to nějakým způsobem se dá uzavřít, nebo to je nějakým způsobem hodně aktuální, tak to uzavřu a napíšu to velkou sérii nějakých textů, anebo třeba knižku. A v případě vlastně Zemana já jsem ho znal od roku 90. Ne osobně, ale díky tomu, jak jsem byl v tom Občanském fóru Nymburce, tak se pamatuju, že jsem na něj koukal, jak mi nazjevil a přišel mi hrozně fakt ten člověk. Stejně jako mi přišel fakt, tady Václav Klaus, Walter Pomárek, protože všichni válcovali vlastně komunistickou kraju těch šedých, nižší prostě bývalýho režimu. Takže jsme byli všichni rádi za to, jako, že přicházeli noví lidi a nový tváře. Si pamatuju, co to vlastně v knižce píšu, si pamatuju, jak jsme dostávali do Občanského fóra v Nymburce plakáty pro první volby svobodné, to byly myslím v květnu 90, myslím, že by to květnu 90. A vylepovali jsme a ty šedá dračku. Václav Klause na dračku, my jsme tam dávali samozřejmě, že Václav Hladík nekandidoval, ale to byla prostě velká osobnost. Ten šel na dračku, toho ženský milovali. Milovali Dinsgíra. Ten byl taky, myslím, jako staršího. A Miloše Zemana jako moc ne. On úplně jako faninky nebyl. Ale byl taky jako zase jako populární díky tomu, jaký byl rétor a jak prostě uměl jako strhnout ty masy. Mně se staly několikrát s ním jako příhody, že jsem oceňoval, jaký on byl ve skutečnosti jako profík co do mluvenýho projevu nebo paměti. Jo. Teď mluvím o 90. letech. Jo. Teď mi se vlastně zmiňuji historku o tom, že já jsem jako malý novinář, když jsem tady pracoval v agentuře ČTK, tak jsem ho volal po telefonu a dělal jsem si nějaký aktuální rychlý rozhovor a mě přestali nahrávání diktafon
takhle jak se to nahrává i zruší, že to prostě jako funguje. A když jsem to zjistil, a já jsem to potřeboval úplně doslova, protože to byla taková hodně citlivá záležitost, tak jsem řekl, no, já jsem dělal domů, musel zavolat znovu. Tak jsem mu přiznal, že mi nenahrál nahrávací zařízení. On mě samozřejmě zjebalo za to, že jsem si nepovídal techniku a začal mi to opakovat. Nekecám slovo od slova. Já jsem měl pocit, jako když to zavřete oči, jako že tam s tím mluvím, že to je magneták, že ho takhle pustí tam on, on akorát pustil magneták. Fakt úplně stejný. Nicméně, postupem doby jsem ho viděl, jak chátrá a jak jde pryč prostě a jakýma lidma se obklopuje. A to pro mě bylo velký zkaz. Já si myslím, že to nastalo velmi krátce po 90. roce, bych řekl tak 94-5. Sice on rostl ohromně, prostě ta jeho politická kariéra díky tomu, že byl tedy šéfem té opoziční strany a pak po polovině 90. let prostě lidi tady začali víc volit prostě levici. Takže on v tomhle to měl obrovskou výhodu. Ale lidsky a profesionálně jakoby člověk a politik šel ve svým podstatě, myslím si, domů. A zmohl za to samozřejmě alkohol hodně, protože to, jak on holdoval prostě pití, tak ho to myslím jakoby dobíhá i dnes. No vidíte, já jsem se takhle rozkecal, vlastně já jsem to ani nevěděl, kdo začne. Ale co jsem chtěl říct? Já jsem chtěl říct na začátku úplně něco jiného. Já jsem chtěl říct jednu věc. Teď, co nám v té společnosti, nebo mě úplně osobně, jako nechci říct vadí, ale co mě zžírá, co mě zžírá, proč já taky investuji ten svůj čas a jezdím na besedy a snažím se debatovat a nastolit kritické myšlení. To, koho si budete volit, to je prostě vaše věc. Nechci říct, vidět, že tam pojďte Babiše, to by mě bavilo, protože mám fakt takový jiný názor a mám jiné informace o něm, než třeba řada lidí prostě si umí připustit, ale takže to nechám na vás. Ale přemýšlejte o tom. To je vlastně moje takový poselství, to, co bych chtěl, aby za mnou zůstalo, že si minimálně u těch politických metr, a já jsem to, ale tohle to, nebo to, já budu o tom ještě přemýšlet. Abyste nepřemýšleli o tom, koho volit den nebo hodinu před volbou. To je špatně. A taky samozřejmě nedělíte druhý extra, nevěnujte se tomu 4 roky v jednom kuse, to byste se zblázili. To stačí, že jsem se zblázil já. Já jsem srandu, ale mějte nějakou zlatou střední cestu, protože v podstatě jenom my si to tady můžeme nějak jako změnit. Hodně lidí, se kterými mluvím, to vždycky říká, ježiš, on nás teď táhne na východ a ono je vlastně špatně, že je na ten západ občas někdo a tak dále. Já říkám, ale oni to za nás nevyřeší, ty na západě, ti na východě, nebo na jihu, nebo na severu. Vždycky si to musíme všechno vyřešit sami. A to jsou většinou v případě politiky volby a v případě dalších věcí, to jsou prostě jako zájem, aktivismus, prostě nenechávat to prostě ležet jenom jednou za 4 roky, určitě volebních korén. Ale minimálně to, že třeba víte, kdo je senátor, kdo je poslanec, tak jsou ty jednou za měsíc vlastně máte možnost toho člověka navštívit osobně v jeho kanceláři, kterou on musí provozovat, protože to vyplývá ze zákona a musí naslouchat v podstatě názoru a požadavku lidí. Tohle si myslím, že ještě jako hodně chybí a že to je taková nějaká problém ty kultury, ty politické kultury. Jo. My tady vlastně zažíváme demokracii 30 let, to je hrozně mladá demokracie ještě. Někde jinde na tom západě zajímavá, tak tam vlastně tam už je to jinačí. Já vím, že nechci to srovnávat, hůšek s jatkama, ale tak co vím, co jsem byl třeba na nějakých stážích, tak tam vím, že ten zájem některých lidí, kteří chodí k volbám, tak je větší v průběhu té doby. Tak. Chci říct, že mě hrozně mrzí taková ta postupná, já tomu říkám, plíživá normalizace v té společnosti. Ano, my tady máme svobodu, my tady máme pořád demokracii, což je skvělý, fajn, ale myslím si, že došlo koncem roku 2017 a začátkem roku 2018 k nejhorší situaci, který tady mohlo dojít. A to jsou ty dvoje volby, které rozhodly o tom, že předsedou vlády prostě bude Andrej Babiš a prezidentem po druhé Miloš Zeman. Tenhle koktejl, ta chemie nahrála tomu, že tyhle ty dva pánové si neskutečně vyhovuju. Myslím tím, jako, že si mezi sebou obchodují ten svůj vliv, který mají. A ač to nedávají na jeho, co se začátku třeba vypadalo, že jeden půjde po druhý, nebo tak, to byla celá, celý jenom hra.
Oni jsou neskutečně pragmatici a vyobchodují cokoliv, co si považují pro sebe jako nejlepší. Oni se můžou obchodovat, oni neobchodují, takže ty mi dej milion, já ti dám něco za to, tak to není na bázi peněz. To je na bázi vliv. Ono je to krásně vidět jako na některých těch rezortních postech, jo, najednou vidíte, dneska jako zatím, když si to tak uvědomíte, tak dneska ta vláda, o který se říká, že je koaliční, že se skládá z lidí ČSSD a ANO, tak vlastně ono to tak není ve skutečnosti. Už dneska, jak dlouho na tady vládnu, třetí rok, tak od té doby došlo k takovým personálním změnám, že se nám ukazuje, že ten druhý klíčový, bych řekl, koaliční partner tyhle ty vlády je vlastně Miloš Zeman. Miloš Zeman, protože ono se to sice moc jako, oni se s tím nikdo veřejně přiznávat nebude, jo? Že bude říkat, já jsem Zeman, já jsem tady vlastně skrytě za Zemana. To vždycky on to vyplývá na povrch a šerá jako skrytě, anebo postupem doby, nebo se ty lidi stále postupem doby vlastně víc jako hrajou tu jeho kartu. V jeho případě bych řekl, bych označil, a nebál bych se toho, je Lubomír Metnar, ministr obrany, tak to jako hodně víc Zemanovec, pak je to Miroslav Toman, ten ministr zemědělství v kabátu ČSSD. Marie Benešová, ministryně spravedlnosti, ta se vlastně dostala v průběhu té doby a už vidíte, že vlastně oni mezi sebou něco opravili. Ten Babiš jako premiér by nedopustil, aby si dal do úřadu, do svý vlády někoho, komu nevěří, nebo komu by koho neznal, nebo úplně jako není to jeho člověk. Prostě. On to tam dá, protože má nějaký dohody s tím prezidentem. A myslím si, že třeba skrytě, aniž to tady mě zažalovala určitě, nebo by říkala, ne, to není pravda. Já jsem přesvědčený, že ty nitky vedou i v jejich případě tam, a to je třeba ministryně financí Alena Schillerová. Takže třeba vemte si, je 13 členů vlády, 5 je s ANO, včetně Babiše, 5 je, který se jmenoval Miloše Zemana, a 3 jsou členy. A Primula. Primula je taky Zemanovec. Pardon, Primula je Zemanovec. Tady je pátý. Dneska. A jako v zákulisí, já jsem teď psal takový komentář, který vyšel na Seznam zprávách, a je to k tomu, jak máme vnímat tu personální rošádu Primula Vojtěch. A já se na to dívám nikoli věcně, jako přes ten problém těch roušek nebo toho viru a tak dále. Já se na to teď snažím dívat trošku jako politicky z nadhledu. A říkám, že to je přesně zase ta situace, kdy oni mezi sebou vyukodovali ten svůj vztah Zemanu s Babišem. Protože je možné, a já jsem přesvědčený o tom, že tohle vlastně všechno se ukazuje na to, že Andrej Babiš bude mířit ten svůj potenciál na to, aby se stal příštím prezidentem. A protože on vlastně, on k tomu potřebuje ještě část voličů, který nemá. On má takovou základnu, a víme tomu něco mezi 25 a 30% má jasný, to jsou jeho prostě voliči, ale k tomu potřebuje, aby získal tu většinu těch 51%, jak je to prezidentského systému, tak je prostě potřeba mít to ještě těch 20%. A možná, nebo funguje to tak, že ten Miloš Zeman třeba může přijít krátce před volbama nebo 3 měsíce před volbama a říct těm svým lidem, kteří ho volili a měli ho rádi, tak oni se budou ptát a budou říkat, koho máme teď volit, pane Miloše, vy už nemůžete, my jsme vás volili posledně samozřejmě. A oni řekne, volte Andreje Babiše. Tak já jsem těch 20% dostal. A co jsem já přesvědčený, co jsem tam do toho komentáře napsal, co jsem přesvědčený? Andrej Babiš bude potřebovat imunitu. Protože teď, co dělá za tu dobu a co dělal předtím, tak těch kostlivců a těch problémů, který nasekal, je takové množství, že teď, kdyby přišla a přijde po něm, doufám, někdy prostě nějaká rozumná vláda, která se s tím nebude párat a bude odvídat různý kauzy a vyšetřovat. Já nevím, jestli tam bude jedna kauza s 50 milionama dotačního podvodu, ale myslím, že těch kauz by se tam našlo mnohem víc. Tak to je vlastně jako politika strachu. Oni mají sami strach ze sebe, ztratějí vliv a pak dělají ten strach, jako, že vyvíjejí na lidi, aby jako příliš jako nepřemýšleli a volili jenom je jako slepě. Takový, je to pak se ocitáte v nějaké atmosféře, která vám není blízká, jo? Že prostě tady, já mám takový pocit, že já jsem si tady užíval 20 let té demokracie, ale pak to nějak šlo do kopu. Já neříkám, že to je špatně, jo? Nebo že se ocitáme úplně nějaký šílený, je to pro Boha, jako na východ od nás je to mnohem horší. Jo?
Ale myslím si, že my jsme ten nejzápadnější východ. Teďko v tuhle ten okamžik. A já bych chtěl, aby jsme byli nejvýchodnější západ. To je prostě. Neříkám, že vyznávám všechno jako třeba na západě, to je krásné, když mu dáte skvělý nože z Ruska a nějaký polorozpadlý z Německa, tak já budu jako říkat, že ty západní jsou dobrý. To ne, ale prostě myslím si, že ta svoboda, ta demokracie je asi to nejlepší, co v těm historickém jakoby, ponímání toho světa, když to tak jako čtete a vidíte, tak je pořád to nejlepší. Já nechci dát na totality ani žádný plíživý normalizace. A ona ta plíživá normalizace se projevuje jen někdy a někdy a ani to sami člověk jako netušíte. Já vám to řeknu na svém konkrétním příkladě. Jsem byl tento týden ve Zlíně, v úterý, z Krávce, ve Zlíně. A ten pořadatel, to není to, třeba dneska velká čest panu řediteli, že jo? Je tady funkce ředitele. Ještě. Že si to vzal za své a zorganizoval to a dal tomu prostě své prostory a tak dále. To je asi to nejlepší řešení. Ale pak jsou pořadatelé, kteří mají snahu nějak pomoct tomu kritickému myšlení a přijmout do těch svých krajů nějaké takové osobnosti a akce a dělat nějaké besedy. A ono se to mnohdy nedaří. A třeba tomu pánovi, který to vzal na svý a chtěl to zorganizovat, tak on se musel obracet na nějaké orgány nebo úřady, které mu poskytli prostor. A on sám tam říkal v tom, který říká, no já jsem si život vrátil na městský úřad, na městské informační středisko. Prostě na někoho, kdo má ty prostory, kdo má třeba větší než třeba jenom malou kavárnu. Tam by se třeba vyšlo kolem 100 lidí. No a jako kvůli to říkal, kteří, jo, ano, není problém. Pak, a kdo tady bude vystupovat? Tak jenom člověk říkal, no já stav Menta, to je ten novinář. No, to vlastně asi nepůjde, no to vás to by asi neprošlo, tak narážel. Pak jsem někoho jako začal říct, no a on teďka vydal tu knižku Rudý zem, jako zbabíš, jako, a už byl to taky problém. Není to o tom, že by z hradu nebo z úřadu vlády volali tady všude možné a říkali rovno, Kmenta nezakažte to, nebo existoval nějaký tajný příkaz. To je o tom, že lidi v tom středním segmentu, tomu managementu té státní správy, bych tak řekl, tak podlíhají už tomu dojmu toho, že se bojí, tomu strachu. A že vlastně oni uhnou ten hřbet už dopředu, aniž by museli. A o tom je ta plíživá normalizace. Že se na něm podílejí vlastně pak i ta společnost. Tak to jsem zažil, to říkám příklad ze Zlína, což je čerstvý, ale třeba loňský rok, to bylo pro mě úplně neuvěřitelný, že to jsem vydával vlastně Rudýho Zemana v říjnu a chystal jsem nějakou větší akci na ten začátek, křest prostě se vším všude, že jo, jako něco většího. A protože jsem si byl vědomý toho, že jsem měl vždycky velkou popularitu na severní Moravě, tak jsem říkal, půjdu do nějakého Lvova, prostě zkusím udělat prostě velký křest a velkou akci někde na severu Moravě. A měl jsem nějaký zpřízněný fanoušky a lidi z nějakého hradeckého Slunovratu, což jsou pořadatelé z Opavy, kousek od Opavy nějaký Hradec nad Moravicí a tam dělají skvělé body, půdivně společenský festival každý rok a dělají to lidi od srdce bez nároku na odměny, prostě jsou to fakt jako, že jsou dobrovolníci. Takový fajný lidi. A oni se toho ujali a říkali, jo, skvělý, my mám to tady zvedali, jsem přímo v Opavě, to nebude problém. Tak hledali velký prostory, ono to bylo v tom větším prostoru. A hledali něco, kam by se vyšlo třeba 150 lidí. A tak začíná rádi přesně, to má, to nebudu opakovat, ale tamhle ten nechtěl, tamhle ten se bál, tamhle ten říkal, proba. A tam byla stopka, tam prostě nešlo vlastně. A oni byli úplně nešťastní, protože poprvé v životě jako říkali, ježiš, vy jste to nezajímali. Tak ve finále, víte, jak to bývá v těch totalitních režimech, že pak vlastně, kdo pomůže nejvíc, jakoby, tak to je církev. Že tam se v Opavě normálně se to doslechlo, teďko nabych, když to je na kameru, já to řeknu špatně a on mě pak... Jestli to je církev husická nebo českobratrská? To je to samé, tak evangelici. Tak evangelická církev tam měla v Opavě velký sál, kam se vešlo aspoň fakt jako napěchovaný, tak 130 lidí. Oni se to dozvěděli, ten pan farář, tak říkal, církev je to čistě dobře, ale svobodě,
Akorát C-pointer nám to udělal. Ale bylo fakt fajn, sice tam byl prostě, že to nebylo způsobené jako na nějaký velký akce, tam byl jenom jeden záchod, takže se ty sociální záležitosti to muselo být jako ve výpatých situacích, ale uspravilo se. A myslím si, že potom vlastně, to je ten důkaz toho, že to není o tom, že by v té společnosti se všichni báli, a nebo už byli potopeni tou normalizací, ale je to o tom, že ta společnost je nejspíš asi opravdu úplně rozdělená na půl pomalu. A že ta polovina, a i to, že jste třeba tady, a ať si volíte, koho chcete, ale už to, že se zajímáte o takovéhle v kauze, nebo vůbec o tu politiku, tak ukazuje na to, že vám to není lhostejné. A mě to hrozně baví, a je fakt jako klobouk dolů za to, že jste vůbec přišli, že se o tom chcete pobavit a navnímat to všechno. Protože není to o mně, není to o městském knihovně v Kolíně, je to ve svým podstatě o tom stavu ty demokracie. Proto vlastně dělám ty knižky. Já jsem se etabloval vlastně za celou dobu od 90. let až do nedávné doby, zejména psaním a vyšetřováním afér a kauz, který mají souvislost s organizovaným zločinem a s mafou. A pak najednou jsem začal jako samozřejmě, ono to čiž se ustá, takže to nebylo pro mě něco nového, ale ta mafie se vždycky snažila mít vliv a moc a vždycky prorůstala s tou politikou, protože jedině na státních zakázkách anebo skrytým státu, zejména politiků a justice, anebo policajtů, vždycky potřeba. A když se mafiáni něčeho dopustili, tak nechtěli do vězení. Že? Pro ně bylo vlastně možná, oni vždycky říkali mafiáni. Pro mě nejhorší, jako, kdyby někdo zabil, ale to s tím jako člověk už musí počítat, že dělat takovýhle věci. Ale úplně nejhorší by bylo, kdyby se dostal do vězení, to bych nepřežil. Oni prostě byli právě vězení prostě jako největší potup. A tak se proto se vždycky spolčovali s lidmi státní správy, korumpovali je a vlastně tím docházelo vlastně úplně k likvidaci toho normálního systému. A to mě na tom vlastně hrozně zaujalo, že jsem vlastně od toho milénia a dál jsem vlastně uvažoval, že to je něco špatně, že my jsme si tady zažili krásnou dobu, sice šíleně překotnou a s velkýma průšvěrama privatizačníma a tak dále, ale byla to byla svoboda, protože to bylo taky jako, že za 10 let se to zlepší a bude to fajn. A ono, jako když se na to nepracuje, když se dennodenně prostě lidi nezajímají a nechodí do ty politiky a do klíčových úřadů lidí, kteří mají víc vyvinutý smysl pro spravedlnost a pro etiku, tak to pak jako dopadne špatně. Bude vítězit to zlo a bude vítězit mafiáni a budou mít vliv prostě na to, co se tady děje s rozpočtem a kam se dávají ty peníze. A pak najednou zjistíte, že pražský okruh okolo Prahy, co chceme vždycky být, tak stál, nebo ještě nemůžu se někdo to dělal, nějaký úsek třeba, tak stál třeba 30 miliard a obě ve skutečnosti vyšel třeba jenom 20 nebo 25, ale už těch 30 miliard tam je prostě těch 5 třeba miliard je tam. Takže se to splivu do různých kapesy. Dejme takový můj jenom odhad, to neříkám, že to takhle je, ale byste věděli, jak na to nahlíží. No, ta plíživá normalizace, jak já říkám, tak ono to mnohdy můžeme překonat různýma způsobama, ale myslím si, že jedním z těch dobrých je se pořád ještě udržet dobrovolně. Asi my Češi jsme jako hodně známí tím, že si můžeme udělat srandu pomalu ze všeho. A mě teď hrozně bavilo, že mě oslovili, ještě takhle, řeknu to jinak. Když jsem napsal trilogii Kmotr Mrázek, anebo trilogii Padrino Krejčíř, o tom druhým hlavním bosovým podsvětím Krejčířovi, tak se hrnuly nabídky na to, aby se to sfilmovalo, protože to bylo populární zajímavé. A z toho jsem vznikl film Příběh Kmotra, to bylo o tom Mrázkovi, a pak přišel vlastně dvoudílný film Gangsterka, a to bylo o tom Krejčíře. A když jsem napsal Bosse Babiše, tak se nehrnuli. Ani nehrnuli. Oni by hrozně chtěli ten režisér nějaký, nebo ta tvůrčí, byl ty profesor. To jo, ale nejsou na to peníze, protože na ten film přece jenom prostě potřebujete zaplatit mnoho lidí prostě od toho, kdo tam kape klapkou a nezařizuje auta, aby se tam mohlo vůbec jezdit a podobně. Tak pak jako na takovýhle film třeba, když si máte 50 milionů, tak je to možná ještě málo. Bro. Takže je potřeba vždycky sehnat něco. A takový ty donátoři stabilní toho filmového průmyslu,
Tak ty se do toho nehrnul, protože oni chtějí hlavně, prostě není problémy s tou politikou a s vysokýma lidma, který mojče rozhodují. Ale byl to jak funguje, ta plíživá normalizace na nich jako vidět hodně dobře. No, a co měl radost, když se na něj vrátil kolektiv satiriků, který dramatizují některé knížky nebo vůbec jako projekty a dělají z toho divadlo, ale ne divadlo jako typu jako na národního divadla, ale dělají opravdu satiru, se kterou objíždějí regiony a mají domovský, mají v Praze. Jedná se o divadlo Republika, psáno Re, a pak Publika dohromady, ale to je taky velký. A to je takový mix asi 10 autorů nebo 10 herců, kterým zaprvé není jedno, co se tady děje, a protože jsou to herci, tak chtějí přispět k tomu nějak jako k tomu tvůrčímu a kritickému myšlení ve společnosti tím, že se zkusí zdramatizovat některé tyhle ty projekty, aby se o tom víc mluvilo, víc jako aby lidi přemýšleli o ty politice. Takže za mnou přišli a řekli, jo, my zkusíme udělat divadelní hru Post Babiš. A říkal, tak jako, když to uděláte, tak budete dobrý. Tak jsem nechal tvůrčí svobodu, teda ono to bylo tak, já si přiznám. Jako ten hlavní scénarista, mimochodem, polapská nížina v tom hrozně dobře funguje, protože scénarista toho divadla se jmenuje, on má obecný jméno, Jan Novák. Ale protože to je Jan a Novák, tak se, aby se nějak odlišil, tak si dal doprostřed ještě obecný jméno Nosek. Jan Nosek Novák a pochází z Poděbrady, takže to je všechno náš region. Tak on se nebál, šel do toho a vytvořil dramatizaci ty knihy. A on pro tu dramatizaci, aby zjednodušil některý základ, protože tohle je publicistická kniha, nebo stýdat už formát, že tam vyšetřuje, jak se, kdo je vlastně Andrej Babiš a tak dále, tak on potřeboval tomu dát nějakou uměleckou licenci a s důrazem na sarkazmus a satiru. A vybral si prostě metodu, která se mi hrozně líbila, a ta metoda spočívala v tom, že se nechal inspirovat vlastně některýma velkýma známýma filmama z detektivní branže. Od Agáty Christie až po, já nevím, co to tam bylo. Uvidíte, už jsem starý, už jste to nevidělo, ale vy na to určitě budete, nebo jste teď svoje nemožnost vidět, anebo ještě budete, takže takže se na to vzpomenete, bude to mít hlavě lepší než rád. A chci říct, že on přišel s tím, že napíše scénář, a já se na to podívám, že to mu to od, jak si, zedituju, jakože mu to zkonzultuju a že abych já jako autor té předlohy prostě viděl, co je a vyškrtal to, co si myslím, že nepůjde. No, tak on mi to poslal a už to hořelo, jako fakt ten termín byl, že už měli naplánovaný zkoušky a tak dále, že už potřebovali to nějak rozjet. A on to poslal, já jsem se k tomu právě neměl, pak jsem se na to podíval a začal jsem číst první dvě stránky. Ty dvě stránky to byly úplně červené od první tušky, to bylo prostě všechno. Pak jsem se zarazil a říkal, no ne, to zase já to nemůžu koukat, jsem na oči, mám prostě investigativního novináře, který trvá na tom, jak to bylo v realitě a faktografie. Protože to z toho úplně vydrývá všechno a nebude to ta stránka, jak to. Tak jsem to zavřel, nechal jsem to. A napsal jsem jim jen, tomu scénaristovi, všechno v pořádku, líbilo se mi to, že to začít. Skvělý, tak na toho vůbec nedosáhl. A tyhle si celou dobu mysleli, že to je prostě jako já s ním jako razítkem a tak. A já jsem tomu nechal tu svobodu. Ať si to udělali, jak oni mysleli, protože vlastně je to legrace. A jim se to hrozně povedlo, musím teda říct. A když jsem byl pozvaný na premiéru do Prahy, tak jsem se řechtal prostě od první minuty až do poslední. Fakt, jako to bylo dopadlo senzačně a myslím, jako, že doporučuji to možná nějakým městským kulturním ústředisku nebo divadlu tady v Kolíně. Oni jsou rádi, když někdo pozve a když jim to tady vlastně umožní zahrát. Takže, myslím, že pro lidi to může být fakt jako zajímavý formát, že vidíte, jak se dá pracovat s faktama a promítnout do toho fakt jakoby i reální jako srandy, ale s reálným rozměrem, až vás někdy z toho smíchu najednou začne úplně jako mrazit. To je zajímavé. No a teďko bylo o červenci, myslím, že koncem července mě oslovil zase Honza Nosek Novák,
A říkal, kdyby jsme zkusili zdramatizovat toho Rudího Zemana. A říkal, tak si to cení. Takže on, jako teď, on dělá, fakt ještě vědou, on si to nenačte, vypíše všechno a tak. A pak ještě speciálně se třeba vede dva rozhovory, který si nahrává na diktafonu. A prostě ptá se mě úplně na všechno, prostě jako, co mě ani mě nenapadlo, když jsem psal toho Rudího Zemana. Takže on takový poctivý. A jak jsme seděli, takhle to probíhalo a já se ho ptám, no a jak to tentokrát chceš uchopit? Předtím si šel takovou cestou těch detektivek, jako žádné krimi. Vlastně tě to napadlo hnedka. A co tě napadlo, když jsi dočítil Rudího Zemana? Jednoznačně horor. Prostě to je horor, je od začátku do konce. Takže se, já se nechám překvapit, až mi přijde teda scénář, který doufám, že je dohromady. Tak se podívám na ty první stránky, samozřejmě zase. Ale podívám se na to a doufám, že tam budu jako třeba jsem mu říkal, když se byl třeba ten horor, jak se to jmenoval, Mlčení hňátko. Tak doufám, že tam bude scéna, že takzvaně Miloš Zeman tam přivezl na rudniku a bude mít takhle tu tvář. Vlastně tak máme dvě roušky, že jo, tak opravdu, aby nekousal. Já jsem vlastně v té knize, aniž bych tohle tušil a predikoval vlastně, tak na konci Rudího Zemana mám takovou kapitolu, kde jsem sesumíroval ten můj úhel pohledu na Zemana. Já jsem vám vlastně říkal, že on na jednu stranu, to se musí uznat prostě čistě, technokraticky, když to sečtete, potrhnete a uděláte plusový, minusový body, tak prostě Zeman byl úspěšný politik. Je úspěšný politik. Prostě dvakrát prezidentem, jednou premiérem, vyhrál nějaký volby. Samozřejmě něco se mu nepovedlo, ale něco jiného je, jaký je a jaká je to osobnost, kam nám, jakoby, kam nás vtáhne tou svojí politikou, tou svojí osobností. A tam si myslím, že prohrává na body a to je úplně hrozný. To už podle mě úplně znevážil ty všechny své výhody, které měl. A já jsem vlastně napsal, že mi připomíná takový, jako, že ten úspěch je vykoupaný šilnostma a že on je takový batmanovský Joker v české politice. Ten Joker to je taková z těch sci-fi Batman, jak je ten hodný, jak pro nás zachraňuje všechny a proti němu tam vždycky stojí nějaký ten zlom, který prostě likviduje dobro a to je právě ten Joker, který se takhle směje, má rozřízení pustu a tak to je prostě v mých očích už zemám. Nevím, jak dlouho mluvím už. Takže už mluvím skoro. Asi budu se asi dát pozor. No já to většinou dělám tak, že tak jako první necelou tu hodinu jako mluvím, což se jste viděli. A pak bych to hrozně rád vždycky jako skvěl tomu, že bych chtěl odpovědět na vaše dotazy. Takže si je teď připravte. Budete to dělat tak, že se jenom mé přihlašte. Já vyvolám, že jsem učitel, že to budem. A budu se snažit odpovědět na všechno, co můžu, nebo respektive, kde mám kapacitu, jako kde si sami stojí. Když by to byly spekulace, nebo nevím, jak vám to řeknu rovnou, a nebudem o tom mluvit. Ale není to proto, že bych nechtěl, prostě nevím. A ještě předtím dělám jednu věc, aby jsme to trošku oživili. Uděláme soutěž o tyhle tři knižky, které tady jsem s chodou konfí se vzal. A ta soutěž byl skončila v tom, že já položím otázku. Možná částečně z toho, co jsme teď na zahrnutí tady probrali. A ten, kdo bude vědět dobrou správnou odpověď, tak vykřikne. Možná ty roušky, jako bude problém, ale zvedněte ruku. Ale řekněte tu správnou odpověď, ne? Myslíte, tak jsme si přijít o Padrina Kvěčíře. Já jsem napsal trilogii, takže každý má svůj podtitul a tohle je vlastně třetí. Nebo vlastně tak je Padrina Kvěčíř, Gangster, to je jednička, Žralok je dvojka a trojka je vlastně Afričan, protože tam už je tady africká story. Tak se zeptám, já jsem tady vlastně o Kvěčířovi nemluvil a zkusím vás jako testnout, jestli jste odborníci, v kterém roce utekl Krejčíř z vily v Černošicích. Stačí rok, musím k tomu měsíc ani den. 12 ne, 2007 ne. 2004. 2004 ne. 2009. 2009 ne. 2010. Kdo řekl 2005? Bylo to 18. června 2005. Si to pamatuju, protože utekl už. Když je třeba tady, který bylo. Takže jste znal. No. Jo, pan Špitálník, ne? Jo, znám.
Vy to znáte? Já ho pamatuju ještě s Edy, když to načal jako... Jo, jo, to je pravda. ...zemný uniform. Jo. Tak pak se vám podepíšu a samozřejmě se podepíšu všem, kdo jste si přinesli své knižky, to není problém. A žena se tím to podepíšu na ruce. Bezhodně se z toho stalo teď. No, jo, další, abych se nezasnul. Tak první bylo Bose Babiše. No, zeptal bych se třeba, jaký měl klicí jméno, ale jste byla to všechno. Chceme si zkoušet, jaký měl klicí jméno, tak zkusíme jinak. Ty dám těžkou otázku. A to bude jako... Chcete těžko nebo lehko? Těžko. Těžko, ne? Ajde, těžko. No, těžká, protože není to obsahem ty knižky, ani toho, co jsem říkal. Jak se jmenuje, stačí příjmení, člověk, který dělá Babišům floristu. Víte tu aféku, jak prostě florista podál s ním nějakou Babišovou focenem a cvrliky, cvrliky, tam, ty. Hejte. Podráček. Takže to byla těžká, tak tady máme lehčí. Jo, šablatu. Florista šablatu. Nastudovat, vygooglovat. Příště. Tam se tam bude. Jakou přezdívku měl Miroslav Šlouf mezi mafiánima ve spisu Karkatice? Vodník. Hezky. Ale povrát všechno. A máte povrátku? Já mám. No tak ne, tak máte všechno. Moc děkuji. Všel si děkuji další. Pojď připravený do hodin. Mimochodem, to je ten místo starosti, jak jsem teda místo starosti jste na správném místě? Děkuji. Tak a teď zkusíme, tak když nic nemáme, tak třeba... kolik pořadů má Jarmín Soukup? Sem Češ bude... V kterém roce Zeman kandidoval na prezidenta a nestal se? 2-3. Kdo to řekl? Výborně. Super. Tak pojďte se takovou, je to vaše. Jo, ten pán, který jsem potkal na věci. Děkuji. Tak, teď vám je příležitost pro vás. Kdo se chcete na něco bude zeptat, zpíšlo tady. Dotaz číslo jedna. Já jsem neměl možnost slyšet celou besedu v Nymburku. A tam jste mluvil o tom, jak funguje komunální politika. O, jak jako kanta tomu, že to Pichovi rozví spadňák, jako to by to udělá zadarmo, a pak už do toho systému s ním nejde. A tam to pokračovalo, já už jsem neměl možnost to dál slyšet. Aha. No. Ježíš, já už nevím, co jsem to říkal. Jak na začátku lidi pomáhali v politice, těm, co do ní jdou zadarmo. A pak ty síly, které potřebují ty, co jsou nahoře, odpadají. Hejte, fakt nevím, kolik tu, já už jsem na pamatuju, to bylo možná po nějakém dotazu, já zrovna jsem do sebe dohodil nějakou dobrou myšlenku, asi zřejmě. Bylo to hodně zajímavé, mě to takhle hodně jako otvíralo oči. Takže zkuste boli dotaz, jako cílené. Co chcete vidět? Jak funguje regionální politika? Jak funguje podpora v komunální politice, začínající než ty politici rovnou? Jo, takhle. Lidi, co jim pomáhají ze spoda. A pak je to základná. No víte co, ono vlastně všechen ten bordel s komunitím začíná vlastně v těch regionech, ty komunální politice. Protože když kde se získá ta moc v té lokalitě, tak a pokud je získána nějakou nestandardní formou a za pomocí korupce nebo i trestných činů další, tak dále, tak vždycky se to nabaluje. Ty lidi, kteří se takhle chovají, to jsou predátoři a nikdy nepřestanou opakovat.
To je takový jako, to je normální běžný proces, myslím, psychologie vrahů nebo psychologie zločinců, tohle to jako má vlastně nějaký vzorec jako spravedlivého chování. A takhle to prostě funguje a jsou případy, já jsem vlastně zažil do těch 30 let ty své praxe, že třeba Radovan Krejčíř ten nevyrostl na tom, že by šel na vládu a dělal s ním rovnou biznis a byl boháč a pak gaunér. To vzniklo tak, že on začínal myslím rodným českým Těšině. Když byl ten přerod toho režimu, tak jako v 90. roce 89, 90, byť byl mladý v podstatě, protože v té době byl kolem 20 let, ani ne, tak vexloval, dělal loutrobiny. No a tam v tom českém Těšině, lokálně, to hrozně bezoučko vlastně, nebo hnedka za vodou je tam Polsko, tam vždycky docházelo k tomu, že se tam hrozně obchodoval mezi českého nebo českou a Polskem. Tam dokonce vlastně, to je i dodnes, nebo donedávno, tam byly takový ty pendleři, prostě nosiči vyloženě, protože když máte možnost si přes hranice přenést nějakou vodku a ty potraviny, nějaké množství, no tak tam prostě vždycky na těch hranicích prostě tam byl most a na začátku toho mostu vždycky stálo, já nevím, dodávka toho podnikatele, který říkal, tak potřebuji tam donést tuhle celou dodávku. Najednou to nemůžeme donést, takže si to vem do tašek a budeš chodit. Takže oni pendlovali vlastně chodit do tuhle tašek. Oni ani nemohli, že jo, ty úřady, protože tam byly vlastně svoje svoje tašky. No a takhle se to tam dělo a ten Krejčíř vlastně nabýval na síle díky tomu, že získával majetek v privatizaci, v korupci, korumpoval místní politiky na radnicích a tím pádem se dostával dalším zajímavým zakázkám. A on takhle vlastně vyrostl a dostával se, když jsem to pak mapoval, tak se dostával dál jako z Česko-Těšínska a Ostravska se dostal níž na Olomoucko, Prostějovsko, pak už jako to Brno úplně nějak jako to říkal, to nechám někomu jinému a projel prostě pak už přes Vysočinu do Čech a v Praze. A zakotvil shodou okolností 2000 nebo 2001 si koupil obrovskou vilu v těch Černošicích, ze které později utekl. A začal se etablovat v těch velkých biznisech. A on oproti tomu Františku Mrázkovi a Tomáši Pytelovi, kteří byli jako lokálně zase ty pražští, bych tak řekl, nebo středočeský, který se jako zesílil díky těm vztahům s politikama až na tu vrcholnou úroveň, tak to Krejčíř neměl, protože přišel jako nováček vlastně do toho rajonu a do toho velkého biznesu. A říkal, ty, ale tady je nějaký Franta Mrázek, nějaký Petr, tak já je využiju. A on na rozdíl od nich, Radovan Krejčíř, měl ohromné peníze. On to žije vydělal v obrovském množství na obchodu s ropnýma produktama. Naftu a samozřejmě električka a podobně. A tam dělal fakt jakoby cashově, získal takový peníze, že byl schopný přijít pak na nějaké jednání nebo dokonce ke svým právníkovi, takhle mi tam hodil pastu 10 milionů a říct, ale ty dostanete mě ze všeho. Takže v tom filmu to není nějak přehnaný? Ne, ne, opravdu, ale to takhle jako... Dokonce třeba, rád, když jste zmínil ten film, o Krejčířově, tak vsuvka, hodně lidí se mě ptá. A pak je nějaká zápletka, že on v Jihoafrické republice, respektive na Seychelách, jak už nevěděl, co tam má dělat, protože ty Seychely jsou malinký a už se tam prostě kopal do zadku a byl unuděný v světě. A říkal, já tady zase budu muset nějak podnikat, to není možné. Prostě. No tak tam prostě našel způsob, říkal, tady v těch Seychelách tady prostě vyrábějí toaletní papír, ale hrozně blbě. On je takový tvrdý, nebo co mu připravil. A on začal dovážet toaletní papír z nějaký jiný země asijský, takže tam za prvé zlikvidoval místního dodavatele jednu továrnu, která tam fungovala letadla produkcí. Nebo ohrožovat lidi takové městě. A zároveň tam prostě jako přemysl nějaký chaos a teda, tak to v tím, tak to taky nebylo vlastně. To byla fakt jako, no nic, to jsme si rozkočili. Takže lokální politika tak má pak takovýhle dopady, no, tak nevím přesně. Vemte si pak to, že jak tady se začalo hodně mluvit, dejme tomu od roku 2007-2008, o nějakých pražských motrech se říkalo, že? Říkáte si, kdo to jsou vlastně, co to je? Jako z té hantýrky víme, že když je někdo kmotr, tak je to pomalu šéf po cvětí. Můžu říct trošku o tom? Nechám se. Teď si to jsem to říkal. Takže kmotři, že jsme si jako vždycky říkali, to jsou mafiáni, to jsou ty, kteří používají ty zbraně a zabíjejí.
Ale najednou se tady vyvrbila taková jako entita lidí, kteří měli moc v zákulisí a byli, jako bych řekl, vedle ty reální politiky. To znamená, že byl v Praze primátor, tak tam najednou byl nějaký významný lobista v Pražsku, motorovýkost, Román Janoušek. A ten vlastně de facto jako řídil Prahu. Jo, to dobře, Pavel Ben měl razítko, že je primátor, ale na úřadě se něco jako rozhodovalo, ale ve skutečnosti ty zákulisní, ty důležité věci se rozhodovaly na jednání v obecní hodně v Praze, v takovém zákutí restaurace, kde se dělal Janoušek a spolu. A když si pozval, tím se rozhodnem úředník z magistrátu, tam za mě vždycky přišel ten důležitý, on mu dal pokyn. Pavel to ví samozřejmě a jeho syn. Takže takhle to fungovalo a takhle vznikaly vlastně zase ty druhý další, to byl vlastně Ivo Rytik, významný podnikatel, takhle, vlivný podnikatel, který vyrostl na vlivu v těch středních Čechách, v středočeském kraji a kdysi dáno na spolupráci s panem Bendlem, středočeským hejtmanem ODS. Pak to byl zase taková jako další entita, to byl nějaký Tomáš Hrdlička, který se odlišoval třeba od Rytiga a Janouška tím, že on byl členem strany ODS, ale zároveň to byl vlivný člověk v zákulisním, jakoby v tom lobistickém hnutí okolo této strany. A patřilo mu třeba Praha 10, měl vliv na Prahu 11 a tyhle ty části Praha 5, třeba půlka Prahy byla Hrdličky, jako říkal. Druhá půlka a to hlavní prostě byl Janoušek a střední Čechy měl. Když se šlo na jich, tak tam jsme našli nějakého Pavla Dlouhýho, to byl takový jako motor pro ty jižní Čechy. Na severu to byly dva, to byl Alexander Novák a Patrik Oulický. A to je zajímavé vlastně, že Západ a Východ úplně neměl, cože? Ty Čechy byly pokrytý a tam ono v rámci toho odesky pak bylo to, že Olomouc a vlastně ta střední Morava, ta byla vlastně v gesti Ivana Langera, takže ten regionální motor pro tohle to byl Ivana Langera a pro sever, tak to byl vlastně jako důvod, to povádný Big Time vlastně už pak nebyl, ale o tom teď on pocházal. No a oni pak, když vyrostou a když získali tu moc a vliv z těch regionů, tak pak se z nich stanou někteří, ze kterých se stanou ministry, někteří se stanou předsedové strany a už je to na ty vrcholní úrovni a už je to prostě o jiných částkách, jiných peněz. Tak, další otázka. Já myslím, že to, jak se nedíváte na to, že v dnešní době, my říkáme, ta levice se nějak si zmocuje, Babiš má 25-30%, Zemanovci 20%, že se nedokáže, co na tom jako máte názor na to, když se s těma politikama pohybujete, že se ta pravice taky nedokáže víceméně trošku sjednotit, když to je samý, nikdo, já nevím, lidi už k tomu víceméně i vyzývají na těchto těch sítích, ať se ta pravice sjednotí. Co si myslíte, že tomu brání, že to takhle není? Je to těžší konkrétní v těch stranách, nebo ta ješitnost jejich, nebo co myslíte? Já si to musím. Ono je to těžké. Já vám teď řeknu na příkladu novinářů. Teďka odpověd na to záhybu. Média byla roztříštěna, jako když hodíte 10 granátů do mediálního prostředí díky tomu, že v roce 2013 přišel Babiš a ovládl Mafru a další jako mediální, nebo další média. Plus se k tomu přidali další oligarchové, respektive miliardáři v zemi a koupili tu regionální deníky, tu bulvární, někdo další, někdo Mánovu a tak dále. Oni si to vlastně podělili. A proto, abychom tady mohli nějak svobodně dýchat, tak ty jako ti novináři, kteří nechtěli ohnout hrbet a dělat prostě pro ty velký, sice vlivný média, ale zároveň vlastně oligarchický, kde jste svázaní tou pomalou stranickou disciplínou, tak jsme zakládali malé projekty a nějakým způsobem se snažíme dělat tu svobodnou žurnalistiku. A teď vždycky, já tomu říkám ostrůvky svobody. Tak třeba já jsem se spojil s bývalým šéfem, který Mladý fronty dnes, společně spolu, Robertem Čásenským, ten si na svoje triko vlastně vzal to, že založil malou redakci a vydává časopis, který se jmenuje Reporter, magazín, je to tištěný a je to měsíční. Já to beru. No, super, děkuji. A samozřejmě, ty jsou, než nastartuje, než přijde doba, kdy se to stane známější, tak to vždycky nějakou dobu trvá.
Nikdo se nestal světoborníma a se statisícovýma nákladama hnedka první den. A takhle vznikly další projekty, Echo 24, Forum 24. Naštěstí pak se probrala i kolegyně investigativní Sabina Stavková, která nejdřív vstoupila do Mladé fronty a dělala do Bešenku a šifrakorku a pak prozřela a uvědomila si, že udělala chyb. A pak má svůj projekt, který už jako se velmi vyhradňuje Andrej Babišovi. Třeba na Seznam zprávách. Seznam je v tomto mým pohledu, když se na to koukám, když jsem teda zabrousil od těch no, médií, takový, jakože se odlišil od těch stabilních miliardářských současných projektů, protože to vlastně díky skvělému bombastickému nápadu z 90. let nějaký mladý podnikatel tehdy prostě pochopil, že zkusí přes internet udělat vyhledávač tak, jak se vyhledává v Americe, tak udělat v Česku Seznam.cz a povedlo se mu to, nabal na sebe v obrovský vlastně lidi a pak samozřejmě i tu nejenom čtenáře, ale i inzerci a na tom vlastně se rozrostl podniká a není spřáhnutý úplně jakoby se státem, to znamená, není závislý na tom, jestli mu dá někdo nějakou dotaci anebo zakázku od státu, takže on je jako hodně vyšinutý jakoby tomu běžnému současnému divnému systému. A on si uvědomil v jednu chvíli, tohle ten miliardář, že vlastně jako nechce žít v zemi, která bude tím směrem, kterým se ubírá. A zkusí pomoct té demokracii v tom, že zkusí, aby se v rámci toho seznamu vytvořila nějaký redakce, která absorbuje některý novináře, kteří nemají někdo uplatnění, protože pod není to všechno nafukovací, každá redakce. My jsme třeba malá nebo 10 lidí. A k nám přišli pracovat dalších 20, ale už to nejde. A takže tam vytvořil a funguje tam Seznam zprávy. Takže já jsem vlastně přeskočil teď k médiím, ale vrátím se k tomu, využiju tu situaci, tak to jenom dořeknu, že řada lidí se neptá, jak dneska vnímat tu mediální politiku, nebo respektive jak vnímat média, kde brát informace. Já říkám, že dneska už neplatí to, co tady třeba platilo před 10 nebo 20 lety, že stačilo prostě mít jeden oblíbený den, třeba Mladou frontu dnes, anebo se podívat večer na televizi, anebo si poslechnout rádio, aspoň jednou za čas. A měli jste nějakou jistotu, že víte, co se děje, nebo že ta objektivní realita jste si nějak zasadil do kontextu. Teď už to neplatí, teď musíte diversifikovat zdroje, protože ty miliardářské projekty, z nich se nedozvíte objektivní a obrovskou kritiku vládní politiky, protože Babiš prostě nenechá kritizovat od svých novin, respektive ono to jde hrozně těžce. To jsou prostě vztahy, který si myslím, že jsou adekvátní nějaký rodině, a když prostě váš syn vás kritizuje, byť má pravdu, no tak bude v nemilost prostě, protože nedrží pohromadě. Tak já si myslím, že takhle to funguje v těch jenom dneska. No, tak promiňte, vyzývám diverzifikaci informací, hledejte, zkuste si lámat hlavu tím, že si třeba najděte nějaký 2-3 média, kterých si jste jistí, že to nejsou nějaký fake news nebo si jenom z Facebooku informace, ale že prostě můžete věřit, tam funguje nějaká redakce, kterou si tak pošáhnete, kdy tak řekl, nebo načtete si pár článků a řeknete si, jo, ty to dělají dobře. Takže si čas od času přečtěte ty jejich texty a hledejte tam prostě, neodobíjte prostě jenom jedno miliardářské médii. No, abych se vrátil k té politice. Takhle, jak je to rozdělení, protože já jsem to říkal, že my jsme taky vlastně dneska rozdělení. A vlastně v podstatě ta síla, jako, že by byla větší, kdybychom spojili síly, kdybychom jako Echo 24, Forum 24, Reporter a tak dále, všichni se dali dohromady. Ale to ve skutečnosti tak nefunguje. To jsou prostě lidský faktory a drobnosti, které fungují. Někdo má jiný koncept, prostě třeba můj šéf redaktor jde cestou, že chce ten časopis dělat na pěkném papíře, protože jenom tam vidí tu možnost prostě získat inzerci typově hodinky, ty výrobci hodinek nebo aut. Oni budou inzerovat v takových časopisech, kde to má kvalitu, než v těch papírových, jako kde to je černobílý. To jsou takové základnosti, které už jako najednou pak narážíte na to, že se to rozmělní a že nemůžete vlastně dát stejný projekt s kolegama, protože ty přišli s jiným projektem. Já myslím, že takhle to je i v té politice. A bohužel se stalo to, což využívá ve velké míře Andrej Babiš tu situaci, že on přišel vlastně do té politiky ve chvíli, kdy se tady zkompromitovala s tím, co tady vlastně dělali pravicové vlády.
vlastně tady pak po těch sociálně demokratických vládách přišli na dvě etapy vlády ODS, zejména samozřejmě koalicí, Mirka Topolánka a Petra Nečase, a brutálně prostě podcenili svoji politiku, respektive ty strany jako pod jejich vedením úplně nebyly, neměli to přímo v rukách, a ty kmotři, který regionální, vlastně začali přepustat a vlastně udělali takový obrázek, který bohužel už nešel změnit. Myslím si třeba, že nechci dávat ruku do ohně za Petra Nečase, to v žádném případě, ale myslím si, že třeba ten není schopný prostě, nebo aspoň ho tak nemám zaškatulkovaný, že by to byl non plus ultra jako gauner. Bohužel, jak to tak bývá v životě, se dostalo něco, že se zamiloval. A nechci to říkat nějak jinak, prostě, že se zamiloval. A zrovna se zamiloval tak nešťastně, že měl ženu, která ho vtáhla do těch vod, těch kmotrů v podstatě, protože ona byla spojkou na hlavu země na tato rejtika. Takže to je fakt, to je pravda. A co chci říct, že vlastně to se odmíní to, že se zproplánovali, udělali fakt jakoby špatný kroky a tak dále. To znamená, oni vlastně tomu Babišovi, který pak přišel a vycítil tu situaci, tak vlastně mu nahráli tím pár. A plus věděli, že vlastně ta pravicová politika, jak je už tady delší dobu, 8 let, a předtím v opozici neustále se vyvíjela a taky se drolila, tak je šíleně rozdrolená. Když to na tom levicovém spektru, tam jste měl vlastně takový jako dva základní pilíře. Jeden komunistickou stranu, která byla nezreformatelná a nabírá na sebe pořád jako stabilně kolem 10% prostě dvojčů, ať se mění režim asi jaký chtějí, tak asi bude. A pak je tady sociální demokracie, která to je hegemon, nebo byla aspoň nedávna hegemon, prostě na té levicové pozici. A to znamená, že ten Andrej Babiš měl v tomhletom dobré pole působnosti. Mimochodem, co se stalo? První volby 2013, ve kterých ten Babiš poprvé vlastně uspěl, byť nevyhrál, ale stal se druhou nejsilnější stranou v zemi, tak on pozbíral z větší části ty nespokojený voliče těch středopravicových stran. Takže ten obrovský úbytek voličů ODS, který, ke kterému došlo, tak vlastně měl efekt pro Babiše dobrý, že přišli k němu třeba. Že ty první volby 2013 nepochybně a podle závěrů některých jako analytiků, kteří se tím zaobírají, tak se pocházejí z těch středopravicových stran. Jenže pak, když začala dělat tu politiku a šel do vlády se sociální demokracií, protože premiérem byl Bohuslav Sobotka, tak on musel jakoby dělat trošku jinou politiku a vlastně se jinak vymezoval. A on začal zjišťovat postupem doby 2014-2015, že mu vlastně ty voliči zase odcházejí, protože pochopili, že udělali chybu. Nejenom z morálního důvodu, že vlastně to není úplně košer, že to teprve prohlížejí tu jeho osobnost, a za druhý, že vlastně je ta politika jim nesedí. A ty druhý volby, ve kterých uspěl a už se stal premiérem, tak ty si myslím byly o tom, že přešli k němu ta levice. On vlastně deluxoval hodně voličů sociální demokracii, komunistů a částečně i těm extrémnějším polům. A v podstatě on vysál ty dvě strany a jemu to stačilo. A teď tady nemá, ta pravicová, kdyby se tady zjevil nějaký pravicový analyst, Petr Kellner, přišel do politiky a řekl, já tady udělám stran, tak by se všechny ty pravicové na to podle mě může vyhrát. Já si myslím, že to se nestane, určitě nestane, Petr Kellner. Není takový blázen, a vyšel do politiky. Ale to je těžká otázka, na kterou se hrozně složitě odpovídá, protože to je chemie, kterou nedokážete, víte, my jsme v totalitě, nemůžeme si říct, tak, teď se spojte a je to. Mně se líbí ty tendence, že si to sami uvědomují ty politické strany, ať je to na tom spektru ty TOP 09, ta Markéta Pekarová Adamová, která přišla vlastně s tím momentem, pojďte radši něco udělat, protože to je v ohrožení ten Babiš. Já, mimochodem, já si myslím, a to budu tvrdit do konce života, že po revoluci listopadový je tady největší ohrožení demokracie Andrej Babiš a Miloš Zeman. To je největší problém. To prostě, ať byly jakýkoliv problémy předtím, včetně opoziční dohody, nebo problematických vlád sociální demokracie, nebo ODS, prostě to je v porovnání s tím, co teď oni dva činí a dělají, tak prostě to je prostě. Já doufám, že víte, co on to chce asi nějaký čas, a bohužel prostě o ten čas zneužívají ten a zejména oligarcha Babiš ve svůj prospěch tím, že prostě
má peníze, má vliv a média a je na koně. Ale já doufám prostě, jak se říká, každý z toho neroste do země a žádný z toho neroste do země a... Ta první vlastně byla o nějakým náskvě, takovým prostě mafiánovi. Ale další dvě se týkaly našich vrcholných představitelů. Premiéra, prezidenta, v podstatě se zmínil, že jsou tady toho díl. Ale já, takže tady nějaký post. Prvně prostě jsme tady měli nějaký mafiány a tak dále, který nějaký způsob ovlivňovali naši společnost. Dneska se to možná přesunulo, když ta, jenom to je tvár prostě jakoby zkrátka. Takže ty knihy nakonec píšete o premiérovi a o Zemanovi, jak kdyby se to posunulo až na tyhle úroveň. Ale přesto já tam vidím prostě světlo na konci tunelu v tom, že si myslím, že jak už to tady taky zaznělo, že to je jenom otázka vlastně nějakého času. Prostě za 30 let to takhle nebude. A já jsem to s vámi přehnal, myslím, že to bude mnohem dřív, jo, ale já jenom, aby jsme se prostě neupínali k tomu, že vlastně dneska je tady a teď, budou volby a budou příští rok nějaký, ale ono vlastně v tom dlouhodobějším horizontu je to nějaká epizoda. A my jsme právě tím kritickým myšlením, tý mladý generace prostě měli podpořit to, aby si tyhle věci uvědomili. Mnoho rodičů ovlivňuje své děti tím, že jim říká, jak to je. A to potom je velmi důležitý pro to, jak oni potom se nějaký vyvíjí a jaký hodnoty prostě nesou. Takže já se ptám, mám taky ten pocit, že je to nějaká epizoda, která nás jakoby posune v kladným slova smyslu dál, že prostě se z toho poučíme a že jsme spadli tak na dno, že se chceme odrazit. A nebo že můžeme, že to stejně k českému národu nestačí, že ta většina, která vlastně chce být ovládána, to ne. Prokoukne a vlastně ještě můžeme padat níž. Můžeme. Já jsem sice napsal knížku Miloše Zemanova, nejsem prognostik, takže nevím, co se. Já budu mluvit teď tak, že budu říkat, že doufám a že jsem přesvědčen. A budu si zachovávat ten optimismus, který v sobě mám a buduju si ho, protože jenom tak můžu v té novinařině a v tom báně který musel jim tak přežít. A věřím tomu, že to je nějaká epizoda, která na mý poměry možná už trvá trošku díl. A že třeba za 5 let už to tady fakt tak nevím. Jako hodně lidí se mě ptá, co teda příští volby? Nechci prostě, abych vám mazal metr po prostě, já si myslím, že ještě 4 roky další prostě se budeme potýkat s problémem. V jaký míře to bude, nevím. Ale ono to má prostě svůj nějaký mechanismus, co dneska vidíte, možná teď jsme jako na začátku třeba nějaký, asi zřejmě nějaký křivky, jo, protože dneska ty, pokud jde o Andreje Babiše, tak tam vidíte, že už má 27%, ono to uvidíte u volby, to třeba nakonec vyskočí, je zase ještě náhodou. Buchy, to jsou elementy té hry, to jsou hříčky těch marketingů, který se tady hrajou, nikdo nedokáže vyhodnotit úplně. Ale máte pravdu v jednom, jo? Že když se na to snažíte dívat jako způsobem pozitivně v tom, že nesmíme propadat v depresi z toho, že teď je to špatný a teď si říkáme jako a vykašleme se na to pomalu. To je vlastně úplně nejhorší, co se stane. A co se stalo mnohým voličům, kteří šli třeba právě na stranu Andreje Babiše nebo Miloše Zemana, že oni rezignovali na tu demokracii, protože si často říkali, a já to znám, protože já s těmi lidmi jsem mluvil, protože jsem je chci pochopit. I ze svého okolí, třeba z rodiny, že jo, to prostě nikdo se tomu nevěděl. A jsem třeba v roce 2013, že byly volby, ze kterých poprvé uspěl Andrej Babiš, tak já jsem před nimi musel zajít za svou tchýní a pokleknout před ním, aby nebudoval Babiš. Když jsem žádal o ruku svoji manželku vlastně, aby pan tchýní, tak jsem na něj musel plakat, ale jsem byl tchýku a bylo to dobře. Ale tentokrát mě po nějakých 25 letech jsem musel pomohlo. No nebyl jsem za tou letou, ale říkala mi, že jo. A dneska už budu to jinak, jako 100% to už je.
nevíte, jestli ten národ jakoby to vnímá, se poučí, jak je to tak? Vnímáme, jako fakt, jako jak jsme tady rozdělená ta společnost, tak věřte tomu, že my se tady ocitáme ve chvíli, kdy jsme jako frustrovaní, jo. Ale ono to vlastně jako nemusí dlouho trvat, protože tak je to skoro půl na půl, jo. Tak ono mnohdy, i ty volby, třeba prezidentský krásně ukazují, jak rozhodují, ono to sice vypadá, že to je hodně, ale v celkovém konceptu pojímání voleb, jako, tak je to hrozně málo těch pár desítek tisíc hlasů, nebo pár tisíc hlasů, který rozhodovali ve prospěch jednoho druhého kandidáta. Jo. Takže to je vždycky tak jako, já tomu říkám v tom zákulisí, my totiž jako nevíme všechno, jo, jak se to hraje. Třeba jsem vedl rozhovor, debatu s právě s tím lobbystou a jedním z pražských kmotrů Tomášem Hrdličkou. Tady je fakt mák na volební záležitosti. Jo. Ten prostě, ten se tak podle mě narodil a žije a může prostě jako fakt má v hlavě počítač a vypočítává, kde je ta volba největší. A on zná takové ty drobnostky, detaily toho. On se třeba spojil s týmem okolo Miloše Zemana a radil jim, jakým způsobem mají vyhrát ty volby. A říkal mi, a to bylo však, už to možná, protože oni to nikdy neřeknou, to je kuchařka, to je tajemství, prostě, který nechtějí svěřovat někam dál. Ale on mi pustil zkusit být dvě věty, který mě na hlavu, kdybych ho rozmluvil víc, a on to vlastně tak už nechtěl, ale neřekne. To by bylo zajímavý slyšet. Vlastně, já jsem jim říkal, radil jsem, zavěřte se, vykašlete se na Karlovarsko nebo na Jižní Čechu, soustřeďte se na Vysočinu a na severu Moravu. Vysočina tam prostě, tam naládujte všechny peníze, které máte, ty plakáty a marketing, prostě všechno. Tam to bude fungovat, tam potřebujete získat ten potenciál, ono se to pak, takoby, ta vlna z té Vysočiny se pak pohne někam dál, to je úplně dokonale prostě propočítané, jako oni už tomu vědí, jak s tím mají pracovat. Oni vlastně jako, to jsou manipulátoři. To je to. A já si myslím, že to je vlastně o tom, že my nesmíme podlehnout těm manipulacím do těch šílenců. Protože oni si z toho dělají business, oni to dělají pro peníze. Ale takhle to funguje třeba i ve světě, v Americe. A vždycky je to o chytrosti a inteligenci národa nebo vůbec. Tak další otázka. Já bych chtěl říct to, o čem si tady teďka bavíme, tak to je ztráta víry v něco, v budoucnost, hodnoty, v morálku. Pan Babiš je výborný obchodník se ztrátou víry a neustále ve svých novinách buduje v lidech představu, že je všechno ztracený, že všechno bylo špatné a tak dále. Každý ten projekt obchoduje se ztrátou víry. A dokud budou lidi věřit tomu, že nevěří, tak budou volit pana Babiše nebo nebudou chodit k volbám, což je podle mě mnohem větší problém. Spousta lidí, kteří si myslí, že jsou chytrý a vzdělaní, nechodí k volbám, protože ztrátili víru, že jejich hlas něco změní. To je obrovský problém. Jinak bych si dal takovou malou vsuvku, to, o čem jste se tady bavili, jako o plíživý normalizaci. Je to taková předčasná předpřiposranost těch lidí. A já to pozoruju i v rámci takových projektů, jako je třeba 30 let svobody, úžasný projekt. Jsme u nás projekt 30 let svobody. My jsme u nás připravili takovou instalaci, kterou jsme chtěli instalovat v Přerově nad Labem u zámku. Ten zámek patří Českému rozhlasu. A žádali jsme o to, aby nám tam tu instalaci povolili místu. Je to model hraničního pásma. Ti lidi, kteří jsou ve správě majetku, tím byli nadšení, protože se jim to líbilo. Rozhlas k tomu dělal krásný komponovaný pořad. Pak se do toho vložilo právní oddělení. Právní oddělení udělalo rozbor a řekli, že to není vhodné, aby se na veřejném prostranství, který patří tomu Českému rozhlasu, něco takového instalovalo. My jsme tu instalaci udělali v atriu základní školy a můžu říct, že když jsme tu instalaci dělali, tak nás mrazilo. Máme tam pás písku, máme tam strámu udělaný zátarasy, máme tam sloupy, natáhnej trát, normální trát, teda neostnatý. Je tam cedule pozor hraniční pásmo. A když jsme to odhalovali, tu instalaci před lidma, nasvítili jsme to ještě světlama, tak všichni ti, kteří jakkoliv zažili tu dobu před revolucí a uvědomovali si ji, tak o tom odtud odcházeli úplně mlčky. Všichni stichli, když odtud odcházeli. Je to takový memento, který tam máme instalovaný. A myslím si, že takovéhle věci by měly fungovat. A je velmi, velmi těžký, pokud se instituce jako Český rozhlas bojí takovéhle instalace. Ale to není, proč jsem se původně chtěl ptát. Chtěl se ptát, co vám říká jméno třeba Nešpůrek. Vy ho znáte? Ano, osobně. Výborně ho znám.
A vy jste bydlali v Plzni? Nejsem. Starosta toho Přerova na dva. Ale on má, on pochopil, že jsi na dva, ne? Ano, a teď se jmenuje Svoboda. Teď se jmenuje Svoboda. Jo, on je vlastně v Brandisi tak nějak, jako malinkou věce. Taky. No, je to zvláštní postava, já jsem se mnou dokonce vedl teď donedávna ještě soudní spor. On mě žaloval, na tom osobnosti chtěl vysoudit a nejen kolik, jestli milion korun na základě toho, že jsem uvedl nějakou leštáre v ty trilogii Padrína Kryčíš, ale ne, vyhrál se částečně, nevyhrál peníze, vyhrál nějakou, jak to tak bývá, prostě napíšete něco, ale je to změněný smysl po tři věty a už je to vlastně jinak, ale to se stává, že prostě, nejsme lidi bezchybní a neomylní, takže prostě každý slovo se dá vždycky opravit. Ale zvláštní člověk, jenom aby si všichni věděli, proč o tom mluvím, to je chlap mého věku a pochází ze středních Čech, vlastně z Lysí nad Labem, kde zase vidíte to naše reálie. A on se dal do služeb po roce 89 policie a fakt jako by se stal z něho vyšetřovatel hospodářské kriminality v Praze a dostával se k zajímavým lidem a tím pádem, jak to tak bývá prostě, když dělal velký kauzy, tak se samozřejmě dostával k lidem typu Františka Maska spolu. A pak je spojili síly a cesty a někdy v roce 96, nebo no 96 myslím, tak musel od policie odejít po skandálu, že byl přistižený na ten nešpůlik, že vydíra nějakého šéfa České banky. A nastal takový skandál. A najednou se z toho vlastně pak až soucupem let pro nás jako novináře se z toho bylo to, že jsme zjišťovali, že během toho vyšetřování se vyšlo najevo, že on působil mnoha věcech jako takový tykadlo Františka Mrázka. Tak vlastně měl nějakou etapu svoji, kdy se spojil, tak už byl jako bezpečnostní agentů a dál různé věci. A spojil se právě s lidmi okolo Radovana Krejčíře a vždycky jako to byl takový jako lobista, podnikatel, bezpečnostní analytik, jo, a hodně co do policejní práce jako velký expert. A pak když vlastně zemřel Mrázek, kdo to byl, takový Krejčíř, tak tyhle ty lidi vlastně si myslím, že se tak komíhali v tom životě a už se k nikomu tak úplně nepůjmyslím. Myslím, že dneska, on se vždycky jako snažil hrozně pak dělat ve státních službách, jako třeba nezaměstnaný v CzechInvestu, v státní agentuře, tam prostě pak došlo k tomu, nebo postupem té doby on zjišťoval, že jak jsem o něm často psal na jedných kvůli těm kauzám, který figuroval, tak to jeho jméno tak specifický než Půdek, že je to známý, že si to každý zapamatuje. Takže on byl pak nezaměstnatelný a udělal ten krok, že se nechal přejmenovat na Svobodu. Takže Vladimír Svoboda. Já si pamatuju, že kolegyně, myslím, že Sabina Sonková na to přišla někdy a to byla vlastně ta kauza toho CzechInvestu, že vlastně CzechInvest zaměstnal prostě bývalýho vojáka, bývalýho policajta s problémem a tak dále, akorát, že se nemenuje než Půdek, ale že se nechal přenaslovat. A on hrozně nenáviděl jenom na to, že jsme to vždycky připomínali. A připomínal jsem mu to zase ve chvíli, kdy se ukázal o post, myslím, tiskový mluvčí na městě Brandýs nad Labem. A tam, když oni tam jmenovali, nějak si asi nebyli vědomi toho, že to je problém, tak se to objevilo zase v novinách, myslím, že to zařejmě tehdy Lidové noviny. Mimochodem, odkazovali se tam na mé knížky, kde tam dosi leze dohledat některé ty scénérie a tak dále. Tak to zase způsobilo pro něho ztrátu toho zaměstnání. No, takže... Já si myslím, že on se solovu snaží dostat zpátky na druhý břeh, ale už to nejde. Už to nejde. Jinak jeden čas se o něm mluvilo jako o správci archivu Franty Mrázka. Bez komentáře. Myslím si, že to i výhodně zobchodoval. A co vy máte na profesi? Nebo jako, může to být starost? Já jsem truplář. Fakt? Neděláte jako? Nedělám. Blízko k tomu téma. Ale v rámci profesi se potkal se spoustou lidí, kteří se dostali do vašich knížek. No, to je zajímavý. Tak jo, další to stávám závodu. Zajímá mě ohledně kauzy, která se teďka odehrála nedávno na Slovensku v novinářských sférách. Myslím, že to váží o to, co jste vy a váš tým vlastně. Pro mě jste vyšetřovatelé v politice, co jste dokázali, jaký kauzy jste rozkryli. Měl jste někdy strach o svůj život?
opravdu, že jste třeba z nějakého rozhovoru, že jste se pohyboval v podsvětí určitě, nebo mezi těma lidma dělal rozhovory, kdy jste cítil, že neměl jste dobrý pocit z toho okamžiku, nebo poté? No, nebudu vám lhát, no. Takže, a nebudu zase mi dělat nějakého borce, prostě, nebo tak, prostě hloupal jsem se. A bojím se dnes jako některých situací na některých branžích. Já si totiž myslím, a není to takové, že bych se bál úplně, chci říct, že to nesmíte podlehnout jednomu nebo druhému extrému. To znamená, nesmíte se honit jak pes za ocasem, nesmíte se bát kdekoho, čehokoliv a tak dále, protože to se zblázníte. A nemůžete tu práci pak normálně dělat. A naopak ten druhý extrém je, že se přestanete úplně bát. To znamená, že ztratíte ten práh toho vědomí, toho nebezpečí někde. A ono pak se může stát, že opravdu se něco stane. A že to třeba můžete i předjímat díky tomu, že budete si rád. Takže já se snažím myslit nějakou zlatou střední cestou, takže dbát o tu bezpečnost, ale zároveň nepropadat panice. Jako v případě, jako musím říct, že ten případ na Slovensku až teprve, nebo chci říct, až teprve případ na Slovensku se mnou tak zacloumal, že já byl vlastně schopný přemýšlet o tom, že s ty novináři vody. Týden jsem byl rozhodnutý toho nechat. Naštěstí jsem týden se z toho dostal a zůstal jsem půjdu dál a když jenom 51 a už asi díky tomu, že média patří z větší části ty zpravodajský oligarchům, tak už to nejde dělat v takovém režimu, jako jsme byli zvyklí, jak jsme to dělali předtím. Takhle zůstanu novinaři. Takže se snažím právě, že budu i formou těch deset, nebudu tím, že to prostě pořád nastavovat to zrcadlo společnosti, pomáhat té demokracii v tomto duchu. Když jsem po té slovenské kauze vlastně zjišťoval, vycházely najevo ty konkrétní informace, jak k tomu došlo, že ten vrah prostě přišel až do baráku a počkal se tam na ně a zastřelil tak a tak, tak to vlastně, když zavřete oči a jste doma, jak si uvědomíte, do jakého nebezpečí jste vždycky jako celou dobu dostával svoji rodinu. A to, jako to, ten týden vlastně ve mně hrozně šratovalo a jsem si říkal, jako to je ten už. Můžete to teďka vypnout na chvilku? Já bych možná řekl něco. Já jenom vlastně děkuji za tohle, protože já jsem vlastně se na komunální úrovni setkal tady s tím, co je popisujete. A vlastně potvrzujete to, že to je jedna z metod, jak ty lidi, kteří něčeho dosáhnou, pracují. To znamená, najmout si nějakého někoho, kdo takhle zvatuje a pak takhle prostě pošlou třeba i komunální politikovi, a se prostě získali, že budu dokázat, jak teď tím slovům budu. Vy jste mě vlastně navnáděl ještě doříct jednu myšlenku, která souvisí tak trochu i s tím vaším komunální politiky. Já jsem si na to vzpomněl teď, než to říkáte. Pamatujete, já jsem to teď říkal jako ve vzpomínkách nějakým velkým investigativním kauzám pro Newsroom ČT České televize. Jsem mi právě o kauze, která se týkala věcí veřejných. Věci veřejných tady vlastně působily od roku 2009 až 2012, když byly v té vládě Petra Nečase. Což je takový malý model, si myslím, jako pojímání ty politiky, jako má dneska Andrej Babiš, taky prostě strana jednoho člověka nebo jedné firmy, jedné strany nebo jedné firmy a snažili se získat nebo koupit si nějakou moc a zprivatizovat si, myslím tady. Akorát, že ty věci veřejně byly tak velký, protože to vlastně vybudovala bezpečnostní agentura ABL, víš, Česká televize tehdy. Vzal si nějaký 4-5 hezkých ženských na plakáty a my jsme všichni byli šťastní, řekli, ježiš, konečně nová krev do politiky přišla. A Radek Jon s nima, že jo, znáte, novinář z TV Nova. Takže vlastně získali nějakých přes 10%. Ale o čem to bylo? A vlastně, no to bylo o tom, že my jsme nevěděli, kdo to jsou. A na základě toho oni získali ten potenciál volební, že říkali, že oni jsou ty hodní, chytrý a nejlepší, ještě nesprofanovaný a byl ve skutečnosti. A díky tomu, že mi ta redakce, ve které jsem tedy pracoval, tam Rafa Antones, ještě ne to Bišovská, dala tu příležitost, abych se tou kauzou zaobíral, což bylo shodou okolností po sérii, zejména Kmotr Mrázek, já už jsem toho měl pokrk prostě toho všeho, nebo už toho nebylo na mě moc, protože se probíráte tím podsvětím, vraždama, šetříte to, kdo zabil Františka Mrázka, tak vás to chtě nechtě jednou sem, ale že prostě se to promítne prostě do zdraví. Zjištění tláka, já nevím co všechno. Takže šéf redaktor, nebo šéfové to na mě viděli a říkali, hele Jardo,
Je to jasný, čekal jsem takovou éru, prostě to je šílený, ta mafie, ona o tom píšeš jako, a je to na tobě znát. Tak si odfrkni. A říkal, pojď se zkusit, to je tady věcí veřejný. Koncem roku 2009, pamatuju. A podívej se na to, kdo to jsou, co to je ta bezpečnostní agentura, tak a tam se toho si dopočí. No a jsme doma, já jsem si zase nevypočal, že rok a půl jsem na tom dělal, zase způsobem doby jsem zveřejňoval texty, kterýma jsem to jako vždycky jako postupně s tím čím přicházel. Ale pak to narůstalo a pak ten obrázek se nám celý vyjevil a ono to celé bylo vlastně o tom, že ten Bart tady budoval stranu na základě přání těch pražských motivů, který věděli, tak je to chytrý, jo, tak to základní si ješilo. Že věděli, že ta odeska ztrácí, že z 30% už nebudou mít 30%, ale budou mít 20% příští volbách, potřebují budovat novou stranu, která dodá těch 10%, aby zase měli vlastně v koalici 30%. Takže to by budovali v zákulisí, nikdo to nevěděl, finance to dávali a našli někoho svého zpřízněnce, kamaráda Víta Bát, který do toho šel s svojí vahou osobnosti. A co je ten problém, co narážím tak na tu komunální politiku, byl, že ještě předtím, než vznikly Věci veřejné, tak on, ten Bárta, se svojí bezpečnostní agenturou pracoval pro ty pražské kmotry jako vedlejšák, jak bych tak řekl. Protože kromě toho, že mají černý šerify a mají normální běžnou práci, že chodí do těch supermarketů a tam občas vidíte, dneska už se to jmenuje jinak, prostě a lidé jako bezpečnost, aby se tam nekradlo, nebo to nebyla nějaká trestná činnost, tak my měli i detektivní oddělení, bezpečnostní, zpravodajský, bych tak řekl, a dělali na zakázku pro ty zpřátelené firmy, anebo pro sebe, anebo pro politiky, a sledovali některé lidi, aby vlastně vyjeli nátlak na to, aby nedělali tu dobrou věc třeba. A já jsem přišel na jeden segment, no jich bylo zjedně pochybně víc, ale díky tomuto segmentu jsem jaksi vyvřelo to na povrch, a to byla Praha 11. Že já jsem vlastně přišel na důkazy, které směrovaly k tomu, jak pracovala ta bezprostředná práva, že oni sledovali na zakázku některých politiků v tom regionu nezávislí kandidáty a nebo konkurenty třeba Odesku tam v té lokalitě. Což byl shodou okolností v té době, to byl nějaký aktivista, byl to normální profesí, byl to pekař, znamenal pan Štěler, byl to hrozně fajn lecha. Odvážný, nebal se prostě a chodil na mítingy a hájili zájmy prostě nějakého sdružení, jako takový bych řekl, napůl jako ekologický, napůl občanská společnost prostě, protože víte, co jsou takové věci, které znáte taky, když nějaký regionální radnice rozhodl, že tady postaví nějaký obrovský tři běžáky na jednou u sebe, tak to nedělá dobrotu, samozřejmě jsou z toho peníze, developeri šťastní a tak dále, ale už se reducírá prostě na to životní prostředí a další věci. A tam se to dělo hodně častokrát a oni protestovali. A byli nepříjemní, že vlastně de facto jako hodně často zastavovali některé normální procesy a těm podnikatelům se to nelíbilo a těm politikům, kteří to tam reprezentovali, tak si najímali tu agenturu. A oni sledovali třeba toho Štylera. A pak se stalo, což je vlastně na tomto nejhorší. A nedávno to do souvislosti s Abelem, já na to nemám důkaz, ale prostě fakt, to je fakt. Prostě sledovali ho, špehovali ho, vyfotili ho, chodili mu dopisy pak výhružně a pak se stalo asi nevím, třeba měsíc po těch operacích, že ho někdo fakt jako brutálně napadl a zmlátil a nikdy si nepřišel na to, kdo to byl a toho dobu štěle. Prostě zastrašil jsem ho. Nebo jsem přišel vlastně na to, že tam byla starostka. To někdo psal to do toho? To jsem psal, no. Starostka Prahy 11 byla v jednu dobu Marta Šrofová, což byla hrozně hodná paní, která byla významná v tom, že v 90. letech zastávala poměrně významnou funkci v rámci ODS a byla dokonce snad šéfkou sekretariátu Václava Klause. Ale pak jako už tak jako tušila, že už jako všechno není tak jako dobrý, ale pro ty politiky chtěla zůstat, tak pak šla vydělat tu regionální poradu. No a ona byla nepříjemná taky pro tyhle ty lumpy, který prostě jako chtěli rychle moci a prostě sami zakázky a peníze a korupci. A ono jako nic moc, jako že nebude přistupovat na tu hru. Tak oni byli hrodiví a taky začali sledovat. Taky jsem našel vlastně důkazy o tom, jak ta Abelka vlastně výsledky, jak to jsem se dostal do ruky bez zprávy z toho sledování. Tam byla vyfocená, jak šla k lékaři, kde byla prostě,
s manželem nakupovali, a ty vlastně jako říkáte, to je hrozný prostě, to je, jako my, to, takhle se politika nedělá, jako že si odsudili ty lidi, vytíráte v podstatě, ale scháníte na nějaký kompromitující materiály, nebo proč to děláte, protože chcete vědět jako jejich den, abyste pak věděli, kdy máte poslat nějakého člověka na černou práci a vydat držky a to něco, hrozný. No, lokální politika. Takže jsem vlastně k tomu semknul, že vlastně nám to jako všechno hodně začíná. Tak, to je ta pointa, kterou jsem chtěl říct. Tak možná bych řekl poslední dvě, tři otázky. No, už by to bylo moc dobře. Tak, ne, vy už to tady trošku naznačil, že by zajímal ten váš odchod z Mladý fronty. A myslíte si, že ten Babiš opravdu jako, že tam třeba zavolá a řekne, tohle nepíš, nebo co jsi to zase napsal, nebo, protože mně přijde, že stejně jako já tu Mladou frontu čtu a že je tam třeba kritika jakoby, ty vlády a vládních kroků a třeba korecký, že, nebo takový věc. A že byste tam nemohl dělat to, co jste dělal? Ne. Já vám to řeknu tak, princip, nejdřív obecný princip. Představte si, že... Jo, kolem tři roky jsem dělal v novinách a pořád tam píšu, že? Takže víme, to chodí něco. Tak někdo ty noviny vlastní, majitel, ten vás platí. Vy si chodíte, myslíš, že nemám, no, chodíte, učete, chodíte si pro vejplatu. No tak jako si představte situaci, že vy jako zaměstnanec měsíc děláte, jako jdete po nějakých kauzách a to děláte. Vlastně. A on je zároveň v politice, to je ten problém. Ten majitel je zároveň v politice. A vy jdete po něm a všechno jako zjišťujete a tak. A děláte mu peklo ze života, nešťastný, on se pohybuje na hraně toho, jestli vůbec ty policie se udrží nebo tak. A myslíte si, že jako, on jako majitel těch nové, jako se nebude zajímat o to, co dělá tady, nechce, co se mu tak lumpačí život a tak. A vy pak máte jako, už jenom ten slušnost v sobě jako redaktor. Vy pak máte na to jako jít a říct mu, tak mi dej peníze za to, jak jsem tě pěkně provětrával. Prostě. Ale to není problém nás redaktory, prostě, nebo v té redakci. To je problém toho politika, respektive toho oligarchie. Protože to je neslušnost, to je vlastně obrovská neslušnost. Na to v podstatě nejsou zákony, oni jsou ten střed zájmu, ale vždycky se to vysvětluje hrozně čistce. Ta Evropská unie na to nemá ty správné paragrafy a když oni to různě obcházejí, tak se to hrozně dlouho trvá, než se vlastně jako to nějakým způsobem vyřeší. Ale je to o slušnost, protože když prostě chci být demokrat a Babiš vždycky tvrdil, že chce, tak prostě než sáhnu na média. Tak se na to říkáš, proč to, moje otázka by se měla, kdybych ho tady měl, tak se ta, proč nemáte, jsou tady děti, dobrý, můžu být trošku zkřeslosti, proč nemáte gule na to, prostě vyjít do ty politiky bez pomoci médií, svět, jako že byste je koupil. Čeho jste se bál? A on se podle mě bál toho, že viděl, že když existují fakt svobodní noviny, jako byly Mladá fronta, to byly obrovský silný investigativní oddělení. Ta redakce se byla léka vedoucí vybíjela. Ten majitel, ten původní, ty Němci, mě vůbec nezajímalo, jak ty redakce svěřili jako ty povinnosti a tohle, to říkal šéfredaktor a je zajímalo jenom výsledek prostě inzerce, jestli to všechno je to v pořádku. Takže tam byla obrovská svoboda a ta svoboda vedla k tomu, že se dělala hrozně dobrá práce. Tam fakt jako my jsme tam zůstávali do noci a ani jsme na to pak už nebyli placení, protože máte nějaké hodiny, že jo, a tak dále, ale protože jste to brali jako, že to je prostě skoro vaše poslání. A že se to dalo dělat, protože to byl ohromný fungující podnik na novinaře. A zároveň to sebou neslo to, že my jsme byli ohrožení pro ty politiky, protože jsme svlíkali do nám. Vemte si to, tak já budu teď mluvit sami, ale nejsem to jenom já, kdo dělá to investigativní novinařem, je nás tady víc, řekl bych tak 10, dejme tomu, kdo tak dlouhodobě z tu práci jako dělá. Ale mý kauzy třeba, tak jsme svlíkli do nás, tam Stanislava Grosse, že prostě nevysvětlil původ svého majetku a musel odjít z ty politiky. Svlíkli jsme do nás Víta Bártu, který prostě měl za sebou tu minulost, jakou měl, přitom se to nevědělo, musel jít z politiky. Když jsem psal třeba o Ekonulánskému v konci 90. let, že měl tajné konto v Rakousku, odešel, musel být z politiky. Já se ještě vzpomínám ještě další kauzy, a to jsou třeba i náměstci, nebo tak prostě vždycky to bylo o tom, že ta síla těch novin byla o tom, že se přinesla, měli na ty důkazy a přidali se další. Ten tlak se vyvíjel na ty politiky v tom parlamentu, že vlastně pojďte s tím něco dělat, to přece není normální. Takže byly minimální interpelace a to lidi. A projevovalo se to zase jako zpátky do médií tím, že ty lidi o tom vlastně debatovali pak u piva a říkali si, to nebude možné. A pak vlastně
A to, o tom je ta demokracie. A to je správně, tak by to mohlo být, vlastně, že by z té činorodosti by mělo vždycky jako, to je zprofanovaný, že z toho bylo režimu, že se má procedit zrnovodle. Že ono také v té politice, prostě někdy, víte co, demokracie je o tom, že jsou v politice 10 000 lidí a máte 10 000 jiných názorů. A dneska je to směšný, že kdo jsou nešel půj milionu no. No, my snížili tu lečku, ale vlastně vnímání, co je v politice možná nemožné na úplně nejnižší minimum. Takže v tom se nedá dělat ta slušná, poctivá žurnalistika, když je vlastně politik. Kdyby Babiš nešel do politiky a byl pořád jenom podnikatel, tak si myslím, jako, že by se to svým způsobem dalo přemýšlet. Ale i tak by to bylo podobný problém, protože by měl vlastně podnikatel, který používá nečestné metody na hraně zákona, je to klientelismus par excellence, co on vždycky dělal za vlád Stanislava Grosse nebo sociální demokracie, protože on byl s tím hodně spojený. Takže to by mě vlastně předlučilo to, že já bych tam nemohl pracovat i tak. Takže že ta kritika je taková jako v mezích, jak no. Se to říká, to říká Hašek, že jako v současný, změně, jestli ptáte se na současný stav, tak je to o tom, že prostě oni musí nechat nějakou obecnou svobodice. Nikdy má to nějaký mezi, ale ono to není tak, že by Babiš přišel každý, nebo jednou za týden, nebo jednou za měsíc do reakce, nebo po tajmu a řídil tam nitky, jako říká, tohle, píšte, můžete mi seznam, k čemu se chcete zavírat. To nedělá. Ona to má síly, on si vybere, on má vedle sebe v té politice někoho, nějakého klíčového poradce, který má ty kadla na mediální dům, který patří vlastně oligarchovi. Tam je nějaký šéf redaktor, který slouží prostě a dělá něco, co je potřeba. A pak je tam redakce a to je vlastně něco jiného. Já si myslím, jak známe, to je znamená mraky lidí, kteří tam ještě používala, nebo zůstali. Ale to nejsou špatní lidi. To nejsou špatní novináři, akorát bohužel prostě zvolili jiný postup, než zvolili jiný a vohnuli, někdo vohnul zbyt a někdo prostě ho se zachoval pragmaticky, že třeba věděl, že, ten systém není nafukovací, jak jsem říkal, mediální. Museli uživit rodinu, tak tam zůstali. Ale když pak přijde třeba napřed z jeho porada, baví se tam o nějakým tématu, tak přijdou s kritickým názorem. To se nedá všechno úplně jako posekat. To byste tam musel jako fakt udělat brutální jako omezit a čistky. Byla cenzura. A to by to byla cenzura úplně viditelná a myslím, že to on nechce, aby se to úplně převrátilo negativně proti tu mafře. Takže to tam nějak funguje. Ale ty zásadní věci, zásadní záležitosti, nikdy nebudu prostě, nebude lídr, Mladá fronta dnes nebude lídr v odhalování, kdo je Andrej Babiš, co dělá za přivání. Tak, já bych jenom chtěl doplnit, že doteďka se v tom Mafse nebo v tom dnesu dočtete výborných článků a čtete to, co tam není napsané. Ty novináři do dneška v tom textu skrývají informace, které tam na první pohled nejsou. A nebo víte, proč to je taky hodně? To je ta chemie, nebo ta alchymie, tak řekl to výroby těch novin. Že ono taky záleží na tom, jaký prostor nějakému tématu věnuje reakce. Protože když je nějaká událost, třeba když byla obrovská demonstrace na Letný, tak prostě ty noviny to zaznamenaly. Nebo i server, že jo. Ale třeba ty noviny, v našem kroku bychom to dělali svobodně, se vší vahou, tak to třeba uděláme, občanům věnujeme první místo na titulce. Fotku na titulku dáte. Prostě a pak dvě, tři strany další a rozebíráte tam, nejenom, že byla nějaká demonstrace velká, největší, hodně svobodná, ale že tam rozbíráte proč vlastně a co jsou to za lidi a proč kritizují to a to. Fakt má udělat i servis lidem, aby se vyznali. I s kritickýma názorama, i kritický, jestli tam ty proslovy byly takový nebo takový. Ale debatuje se o tom. A si to asi má taková, že tam hodně vždycky drtěli Babiše, Zeman a tohle. No a pak se, a ty noviny zaznamenají. Ale na třetí stránce, nebo až ty malé prostě vojáče. Malý podval. Podval, se říká, konec. Splnili jsme si minimum a jdeme dál. Máme tady majitele božstva. Tak, poslouchej, to tam paní, konečně nějaká žena. Vy jste říkal, že z hlediska toho voličstva a toho, kdo volí ano, například, aby si nepřemýšleli, aby si rozebírali informace a co slyší.
A myslím si, že dneska pan Babiš a možná někteří jiní, že očividně lže, nebo přinejmenším manipulující informace, a že pro širší jako obyvatelstvo, které se přímo nezajímá, nezná tyto úzké malé informační kanály, nepřijde nikdy korekční informace, protože pan Babiš už nedochází na žádné rozhovory, protože ho pozvali z Deníku a na nikam to nepřijde. Protože nechce tu konfrontaci, ale že by bylo dobré, zřejmě nebo jestli to někde není, kdyby se třeba vzala ta jeho řeč, zastavila a se řekla, tohleto, tak není, je to tak a tak a tak. On dá to, co chci, ale oni ztratí tolik a tolik a tolik jinde. Aby ti běžní voliči, nebo nechci nějak snižovat, tak ti, co ho volí a prostě třeba nemají zrovna čas se do hloubky toho ponořit, si to prostě trošku rozebrali. A nevím, jestli to někde zaznít. Ono to funguje. Právě od té doby, co zejména vstoupil do politiky Babiš a Zeman, nebo Zeman se vrátil, tak funguje, že jo, bohužel server, no, ale skvělý věc, skvělý projekt, jmenuje se to demagog.cz a tam právě najdete právě tyhle ty rozpory, že co říká politika, kde je pravda. Ale... No jasně, no, to je o tom, jestli máte chuť k tomu. Dobrá. No to, a to by obstarali ta svobodná média. Kdyby tady byla fakt svobodná média bez oligarchů a bez vlivu politiky, tak by se tohleto objevovalo v novinách častic. Protože je to o tom vlastně, že média hlídají politiky, aby nedělali otravy. Ale zároveň vyžadují, aby mluvili pravdu. Aby říkali, co dělají. A když totiž nemluví pravdu, tak je to v politice, to je jako kardinální zločin. Normálně běžným životě je největší zločin, že někoho zabijete. V politice je zločin jeden z největších, když lžete. Protože když lžete, tak nemluvíte, nejste upřímný k tomu voličům, vlastně jeho obelháváte. Podle mě, kdyby se tohle ve velké míře rozvídali, tak by ztratili důvěru a nevolili příště. To se stává, že si někdy vsadíme na špatnou kartu. Prostě někdy se, třeba i ten politik je hodný třeba z začátku, ale musí se kontrolovat neustále. Ale o tom je ta demokracie. A to není o tom, že jednou jsme ji přijali a už ji necháme běžet, nebo na ní pak rezignujeme. No je to o tom, jak říkal ten... Teď neřekl něco svýho novýho, to jsou prostě to je nějaká parafráze toho, co říkal už T.G. Masaryk, Václav Havel nebo nějaký filozofové. Je to vlastně o tom, že máte nějakou zahrádku a musíte ji neustále opečovávat. Musíte občas zalejt, aby vyrostly stromy a zeleň a dobrý zelenina a ovoce, a aby se tam neobjevily plevel. A když se tam objeví, tak musíte odstříkat, anebo vytrhat a protrhat a tak dále. Prostě to nějak, a to je o tom je ta demokracie. Prostě neustále, když to třeba 10 let funguje, tak máte hezkou zahrádku nebo jakž takž, nějakou, která rodí, a pak si řeknete, a už na to kašle. A tak vám samozřejmě zaroste tím bolševníkem. A to je to nejdůležitější, co se může teda. Takže končím tím, že říkám, nenechme si tady virus bolševníka v České republice. Pokud máte chuť nebo něco na podepsání, budu mi to dejte, já to budu píšet. A ještě jednou moc děkuji za to, že přišel, protože je vidět, že vás to zajímá, pak si toho rozumíte. Takže půjčku to je